Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, je tady další rozkecáno a klasicky vás zdraví úderná dvojka Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. A Vilko, řekni nám, o čem se budeme dneska povídat. Máme tu Ligu majstrov, máme tu zase Ligu majstrov, máme tu Rangnika, který se loučí s prvou štvorkou, máme tu Rudigra, máme tu nekoncepčnost, dlhý a chaos. Pozor, veľmi zaujímavá téma. Kielini, Abramovič, PSG, Frenkie de Jong a taktiež Isco. Kokos, on ešte žije. To je niečo neuveriteľné. Isco. Takže... Jo, a když mluvíš o tom, kto žije, tak ty správy s tým Rajolou byly fake. Jo, videl som. Že on už si to videl u Fabricia, ktorý to zdiel, že Fabricio nadával, teda Fabricio, že Mino Raiola nadával na novináře, ktorí zdieli, že je mrtvej a tak, což je dost úlet. Ale že vraj jeho stav je akože fakt v prdeli. No že, to jo, kámo, že to neznamená, ale... že má vyhraté chlap. Jo, chápu. Že držíme palce, ale... snad to dobre dopadlo, vychádza to. Jo. To sú čerstvé správy. Mino, keď o pol tretí možno išli správy, že zomrel, i teraz je 16:15. Ale kámo, nemůžu o tobě napsat, že jsi mrtvý, když nejsi, vole, i když, no to je prostě za mě extrémní sračka. Myslím si, že zbytečně ty vole dostaneš do stresu rodinu, všechny kamarády a tak. No, jasné. Novináři jsou extrémní špíny, kámo. No je to pravda. Ale závisí, aký novinári. Ty bulvární, no, kámo, jasně, většinou. Jasně, závisí, aký, ale ty bulvární jsou fakt košťata úplně. Ale to za mě to ani nejsou nějaký novinári, kámo. No tak jakoby jsou, že jo? Ako jsou, ale to jsou to taky vlastně varia z vody. Chápeš ma, títo, ja neviem, aké máte české tieto, bulvárne tieto noviny. Ale všude stejný, kámo, bulvár je špína úplne všude. No hej, ale akože neviem, aké názvy myslím, hej, tých bulvárnych. Jo, tu to ja taky asi neviem, no. Ale sú také, no, ktoré robia senzáciu na úplných volovinách, no. Extrém, no. Ale potom sú aj takí novinári, ktorých cením, no. Aspoň ja teda tak sledujem. Určite, ja taky sú určite i tady, akoby v Čechách novináři, ktorí sú ako dobrí, to ako 100%. Ale jako najít je není. Ale oni sa väčšinou, ale už títo takí novinári, ktorí sú dobrí, skôr venujú takým iným témam ako show biznisu a podobne. No jasne, to stopro. No. Tak ako proč by sa mali venovať show biznisu, že? No jasne. Hej, takže to oni sa venujú už takým trošku náročnejším, zložitejším témam. Čiže toľko k Minovi, snaď kluk, máme teraz piatok, keď to počúvate, snaď sa má kluk dobre a že to dáva, pretože ja si pamätám už keď prvýkrát asi 5 mesiacov dozadu prišli správy, tak jemu normálne ľudia želali smrť. Jo, ja som to videl. Ja som bol z toho v prdeli. Hej. A teraz to isté. Že karma... Takže lidi sú kokoti. Kámo, úplný. Ľudia napíšu, že karma, alebo že na každú svinu vrie voda a takéto veci písali. Hej, more, aký som bol z toho najebaný. Čo ti? Jo. Ja keby Mino mohol za to, že proste tie kluby mu za to zaplatia. Že proste však lepší biznismen vo svete futbalu neexistuje, kámo. Jo, ale internet je proste hrozne zlý místo. Jakože no, to je fakt dosť zlé. Na internetu sú lidi hrozný špíny. Jakože v živote ti nikto nic neřekne. V živote ti niekto vidí a všichni drží píču, že jo? No jasné. Ale väčšinou to sú ty nej... Jakože za mňa ten, kdo dáva takýhle správy, tak víš, že to je nějaký zakomplexovaný člověk, který je prostě nešťastný a prostě je doma, neví, co má dělat a je v píči ze svého života, no, tak se to vylejvá na někom jiným. No a tohle ti neudělá člověk, který je spokojený. Nevěřím, nikdy v životě jsem nezažil spokojeného člověka, který by nadával na někoho jiného. Nemyslím tak, že ti někdo nasere a nadáváš na něj, ale na někoho, koho neznáš, anebo přál mu něco špatného. V životě jsem nezažil, aby spokojený člověk přál něco špatného, a tím nemyslím jako smrt, ale myslím obecně něco špatného někomu jinému. To prostě neuděláš jako spokojený člověk. Takže to musíš udělat jako někdo, kdo je prostě psychicky narušený a podobně. A to len chcem doplnit, že já těž nejsem velký obdivovatel Raiolovej práce. Já taky ne. Hej, akože... Dá sa povedať, že... Ale cením ho ako proste, ako biznismena. No určite áno, ale... určite áno, ale akože nepáči sa mi, že lebo z veľkej časti taký vlastne ne. Aj on pokázal, v úvodokách pokázal ten futbal, hej, a už tie čiastky pre agentov a teď to už sú neuveriteľné sumy a tak, že má na tom určite podiel aj on, ale keď sa na to čisto pozrieme, že futbal už jednoducho je posledné roky biznis, tak proste on to robí najlepšie na svete. Jasne, tam není o čem. Jakože ja bych nechtiel, aby... byl agentem nějakého hráče v United, což je, ale
nechtěl bych, aby byl prostě agent mýho oblíbeného klubu, ale protože prostě ty vyjadrenia do novín a to, jo, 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 moc prostě už trošku. Pro klub to není dobrý, když Raiola je agent tvýho hráče. Tak to prostě je. Protože zbytečný scény, média, hovna, bulvár, píčoviny a potom prostě máš jiný agenty, který třeba Mendéše, který je prostě úplně a nevidíš ho prostě v médiích. Mm. Víš co? Takže já jako fanouškem toho nejsem, ale svoji práci dělá dobře. Dělá to dobře, no jasně, jako dělá to dobře z pohledu sebe samého a z pohledu samotného hráče. Co se týče financí teda. Nemyslím si, že pomáhá těm hráčům, no v těch kariéře je to taky diskutabilní. Například, někomu, jo, například Zlatan ho jako brutálně chválí, kámo. Já nevím, či si čítal Zlatanovu knihu, jasně. Ale kámo, on tam vynáša do nebies. Čiže ono to môže byť taký obraz tých fanúšikov, že si o ňom vytvorili, že pre hráčov je zlý, no, alebo no, dobře, niečo. No dobře, dobře, ale teď si predstav, jaký je Zlatan, že jo? Víš, že videl si, že by o Zlatanovi řekl niekdy niečo, co řekl třeba o Pogbovi? Však o Pogbovi sa stále vyjadřuje niekde, že to. To vie, to sa ale možno kudom iba nedostalo. Ale pamätám si, že nekritizoval náhodou Raiola, keď bol v Barcelone celú Barcelonu? Mne sa zdá, že áno. To si nepamatuju, to už je hodně dlouho, je to možný, no. Je to, že možno my toho Zlatana sme tak neriešili, lebo čo v United bol koľko, rok a pol, a tam to už ten Raiola, čo tam nebolo až také, Ibra už nebol takáto hviezda, ako keď Pogba prichádzal do United, ale podľa mňa Raiola, keby sme pozerali, tak určite by sme niečo našli na Pepa, podľa mňa, alebo na Barcelonu. Mne sa nechce veriť, že nie. Ale na Pepa nadával i sám Zlatan. Mhm. Víš, že to je rozdíl, zatímco Pája nedával nikde vyjádření, ale Raiola byl všude. Mm-hmm. Takže i kdyby Raiola dával ty vyjádření, no tak on nedával i Zlatan, že jo? Víš, takže to bylo takový, že to dávali oba. Mm-hmm. Že to nebylo tak, že víš, když si pamatuješ si někdy, že by Pogba nějak jako kritizoval United, jakože víš, že to tam prostě Raiola vždycky vytáhl. No jasno, no jasno. Neříkám, že nikdy, že Pogba měl občas nějaký nárážky třeba na konci teďka s těma trofejem a tak dále. Nevím, Například s Mourinhom mal nárážky, pamětáš si to? Jo, ale tak kámo Mourinho se k němu choval hrozně. Ztratil kapitánskou pásku vtedy, byl kapitán zastupující, ne Pogba. Jo. Potom išel do repre, tam povedal, že nehráme nějakým dobrým herným štýlom a potom ztratil tu pásku. Jo, to si pamatuju. No. Ale to bylo jedno z mála, že jo? No, ale právě odtedy ten vzťah akože dosť dodrbal, no. Aha. Mm. A tu napríklad je napísané, som si dal na internete, že Guardiola je obyčajný pes, alebo ako to preložiť. A je to vlastne, no, to povedal vlastne Raiola Guardiolovi. Hej, 2018, čiže podľa mňa A 2018, to už je dávno potom, co... Ja viem, ale pre mňa určite, no vtedy to pre mňa sa možno tak neriešilo, ale myslím si, že aj vtedy tam už nejaké... Alebo si aspoň si minimálne myslím, že aj keď to možno nedával až tak do médií v tom roku 2010, ale že jednoducho minimálne tam už nejako na toho hráča ten klub pôsobil Raiola negatívne. Je to možný. Vieš, takisto ako s Pogbom a s Fergusonom, jak tam vznikla tá údajná hádka v tom kancli, vieš. V zákulisí sa podľa mňa niečo dialo a Raiola niečo určite robil, aj pri tom Zlatanovi podľa mňa. Len to my tak možno nevnímame, no. Jo. Takže toľko minulo, ale biznismen je to skvělý. Ale svoji práci proste akoby dělá dobře, když si vemeš tak i třeba ten Haaland, že jo. Že mu tam dal tu klauzuli, že jo. To je naprosto klíčová vec, protože vem si, jak teď moc by se hrotil Haaland. No, a paradoxy, on by na tom ani tak nezarobil. Pretože kto by dal za Haalanda reálnu trhovú cenu a plus tých 50 či 60 miliónov pre neho a pre toho otca? No, to by nikto nedal, lebo to by bol reálne Haaland najdrahší hráč na svete. A to určite si nezaslúži byť. No, práve. Ale jak tam dal proste tú klauzuli, tak on... Může, jako takhle, v té době, kdy tam tu klauzuli dával, tak nikdo nečekal, že bude stát tolik, ale spíš se čekalo, že to bude tak nějak jeho hodnota, že jo. A nikdo nečekal, že jeho hodnota bude minimálně dvojnásobná. No. Takže a on si to prostě... vlastně může vykompenzovat teda s tím, že no tak dobré, my ti dáme Haalanda za 75, ale my chceme ještě 40, dáme tomu pre nás a stále máte Haalanda za 110, to je dobrá cena. Přesně tak, no, přesně tak. Takže je to špina, no. No jo. Ale jako prostě dělá to dobře, no. Ale jak říkám, jako nechtěl bych, aby byl agent nějakého hráče v United. Tam, no. Ale zase zober si na druhé straně, že údajně Haaland má do toho City a hovorí se o platě 500 tisíc. On vybaví 500 tisíc Haalandovi, kámo.
A v City, kde proste 300 tisíc má asi najviac, tam je myslím, 350, alebo hej? Kevin to bude mít. No, Kevin má 300. A on tam príde Haaland a údajne dostane 500 tisíc. Predstav si, že máš agenta, ktorý ti vybaví skoro dvojnásobne väčší plat, ako má Kevin De Bruyne. Ty pičovej. Tak ty, akože, ty toho agenta akože nemôžeš nemať rád, ty ho musíš mať rád. Čak on ti, no, on ti nájde prácu snou. Je to tak, no. A dostaneš mnohem víc zaplaceno, než si zasloužíš. No jasné. Ček si vem kontrakt pro Pogbu. Teď United byli reálně ochotní mu dát 500 pade. Mm. A to si prostě nezaslouží. A to Pogbu můžu mít sebe víc rád. No jasné. To si prostě v žádném případě nezaslouží. A, ale United mu to byli ochotní dát, to, že to Pája odmít a nakonec odejde, je druhá věc. Ale reálně mu byl United ochotný udělat z něho, nevím kolik má Roncek, ale možná nejlíp placenýho hráče Premier League. No. Po té době, jak teď hraje. Prostě poslední dva roky nehraje dobře. No. A stejně z něho byli ochotní udělat nejlíp placenýho hráče. Po dvou letech, co nehraje moc dobře. To je prostě masakr. Jako. Je to dost velký masakr. Víš, že třeba Mendes dokáže pro svoje klienty vyjednat dobrý podmínky. No jasné, určitě. Ale no. Takový, který si prostě zaslouží. Mm-hmm. Víš, ten hráč, že to není tak, že by to byl přepal. Prostě on vyjedná brutální podmínky pro Ronaldo, no, protože Ronaldo je superstar. Víš, vyjedná dobrý podmínky pro, nevím, jestli má i Bernarda Silvu a tak dále, no, ale má skoro všechny Portugalce. No, má skoro všechny. Takže, což je jako masakr. No. A určitě aj pre seba vyjedná dobré odmeny, nehovorím, že nie prostě, určitě, ale určitě. Jednoducho Raiola je v tomto, no, keď vyjedná pre Haalanda 550 tisíc City, ty pičo, hej, tak to je masakr. To je veľký masakr, no. Ja si pamätám, snaď ma teraz Liam nezabije, ale keď sme mali ten podcast o Lige Majstrov, kde sme ešte potom 5 minút, ako si sa odpovedli, sme ešte kecali. A napríklad, Liam, sorry, že to rozprávam, Liam z toho nebol nadšený, že ten Haaland prichádza teda. Tak to som tam ešte byl, to si tam ešte bol v podcastu, ne? Nie, to bolo po podcaste, určite, my tam neriešili. Až po, jo? Určite áno. Aha. Lebo rozprával, že proste 550 tisíc v City, no, chápeš? No. To bude hrozný prepal. Hmm. Z toho sa si ty môže akože potom spamätávať, že začnú aj oni preplácať ako United. Jako jo, tak Kevin, když bude podepisovat, bude chtít stejný prachy, že jo? No. A teď si ještě představ, kde by se mu třeba nedařilo tomu Haalandovi. Tak je to nepre... Což se tak pravděpodobně to... nestane. No, ale tak pozrime, z tuto sezonu skoro celou premarodil. No to jo, ale stejně jako má prostě nějakých 25 gólů nebo možná i 30. No jasné, ale tak chceš od určitě od hráče, kterému platíš 550 tisíc, že by hrál každý týždeň. Tak jako od Rooneyho si taky chtěli rakety a dal tam 5 gólů, byl rád. Ty s tím Rooneym. Jo, kámo, ale tak byl nejlíp placený hráč úplně suverénně a nebyl prostě nejlepší ani náhodou, že jo? No, jasné. Tak, ale já len vravím, že ještě jako toho Neymara, že jsme rozprávali, že zpětně dali by si mu taký plat a tolko za něho zaplatil, no nie. No, a to isté můžeme rozprávat o Haalandovi o 3 roky. Že prostě, keď hrá velmi dobré, ale že hrá málo. Jako... Nevím, zase záleží, jaký má zranění. Když se podíváš Konaté Liverpool, tak Konaté byl furt zraněný a přišel do Liverpoolu a není zraněný vůbec. Tak nehrá pravidelně, to je zase další věc. To je taky pravda. Nehrá, ale když se pozrieme na ty zranění, tak pokud vím, tak to jsou také ty svalové zranění, podle mě, také, které se budou obnovit. No, nevím. Nechcem strašit, že teraz Haaland bude non-stop zraněný, alebo něco. No, ale to stejný měl ten Konaté přece. Ne, on má právě, že něco také, že se mu to opakovalo. A som takto rozprával Braňo, že on išiel potom na tú operáciu a že sa to malo vyliečiť. Ale on má práve, že tieto hamstringy on tam má, alebo čo tam on má? Tak to je tým, že je veľký, že jo? Teraz opäť čerpám z toho, čo rozprával Liam, že vraj on má tam také tie zranenia, nie také, ktoré, že niečo sa mu stalo a je to OK, že operácia alebo niečo, ale že práve on tu má natiahnutý sval, potom nejaký flexor, ďalší natiahnutý sval, No jo, ale tak za mne, tohle, jako, nejsem na to odborník, ale za mne ty natáhnutý svaly a tohle, tak je vec proste nejaký rozcvičky, stretchingu a tiehle vecí, že jo? Nevím, možná ne, jako říkam, nejsem na tohle odborník a na tohle by byl lepší nejaký fyzioterapeut, ale tak mne ale to nejak přijde, keď sa na to proste fakt pozrieme, tak 1, 2, 3, 4, 5, 6... 6, ktorých má akože zranení posledných, tak 5 je fakt takých, že proste svaly,
Že natrhnutý jo. sval, nejaké tieto veci. A jedno je iba, akože, jak sa povie, no akože máš nok, akože kopanec, že dostal, že jeden zápas bol mimo, vieš, že možno nie, niečo. No, tak... Ale to neriešim, ale fakt inak všetky zranenia, ktoré má ostatné, sú také, že 6-7 zápasové, že sval, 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 sval. Jo. Neviem, či to je niečo dobré, alebo nie je niečo dobré, ale fakt ich tu má dosť. No. Na druhou stranu si viem, že Aguero bol aký každý rok zranený půl roku. A nakonec je nejlepší střelec z historie City. No ale to kámo, Aguero byl brutálně zraněný. Až tak? To stejný kámo, Aguero byl ranec. Každou sezonu byl podle mě jakože zraněný. Skoro. A kompán je to stejný, že jo? Ale podle mě stále odohral aspoň 30 zápasů, podle mě Aguero, já si myslím. Kámo, tak to se jdu schválně podívat. Já už to hledám. Za mě... Lebo například teraz má Haaland iba 21, kámo. A 21 z 34 je fakt málo, podle mě. No to je hodně. To je polovice, málo. Víš. Koliko má Aguero? Pojďme na to. Ja sa pojedná Kompányho. No kámo, Aguero má v Premier League 34, 30, 23, OK, 33, 30, 31. Potom má 25, 33 a potom už má 24 tie posledné sezóny, OK. No, ale tak má tam dosť takový, tak 31, 30. No, no měl tam kámo minima, kolik tam má sezón, že neodehrál ani 30 zápasů v lize? Má 1,23. To je sezóna 13-14, ty pičo, hej, on má 23 zápasov v Premier League a 17 gólov, 10 asistov v tej sezóne. No, no, úplný psychopat. Jo, to je ako... úplný, obyčajný. Dobre, takže to je jedna sezóna, potom má 15-16, že má rovných 30. Aha. A potom má 25-17-18. A potom posledné dve sezóny má už také, že 24 zápasov a 12. Ale inak má no, fakt, tak 31 je taký štandard, by som povedal, 32. No, no to jo, ale nejakých 5 sezón má, že má po 30, ne? 1. V tom prime dá sa povedať, že iba 2, alebo 3. No dobře, dve. Ale tak ako, ale ako 3 proste celkovo. No 3. V prime 3 no, dá teda, sa povedať. No 3 plus poslední 2, kde byl taký ako... Nie, to už som rátal, Tak kámo, tak kolik teda? To je píčovina, však si... Jako celkově od té doby, co přišel do City, tak kolik měl neřeš prime, ne prime, prostě za celou dobu? 4. 4, jo? Mm-hmm. A počítáš i tu poslední? A i tu poslední. OK. Tak to bych chtěl... A kolik tam měl sezon? 10, 11? Myslím, že menej. Čekaj. Vrátím se... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, no, hustý. No, no ale tak jako z 10 sezon 4 neodehrál ani 30 zápasů. Jakože to taky, já si pamatuju, že on fakt často chyběl a já jsem si vždycky říkal, ty vole, yes, konečně Aguero chybí. Protože když kámo jsem viděl, že Aguero na hřišti hundal vždycky gól. To byl úplně. No, akože vím, že Matu, že v každé sezóně v podstatě vynechal tak 5 zápasů v priemere, hej. Hmm. Čo určitě nie je akože pozitívne, ale zase nebol také, že 5... Že kolik si říkal 5? No tak dajme tomu, že 32-33 zápasov má v Premier League pravidelne, hej, 31-32, možno niekedy chýbal kámo, nemusí byť zranenie, vieš, to neznamená, chápeš ma? Hej, keď tu no, si rozkúknem ale... sezónu 33 zápasov, tak verím tomu, že v nejakom zápase Guardiola... Kámo, to ja neviežem. Ja si myslím, že áno. Jo, myslíš Guardiola teďka na konci, OK, tak teďka na konci jo, ale ako kdykoliv předtím, tak kámo Aguero hrál po každý, vždycky. Myslíš, že nemá tam žiadny taký zápas, že proste... Hele, nevím, jak to bolo presne pod Guardiolou, ale do tý doby, než prišiel Guardiola, tak Aguero hrál jako úplne vždycky, když bol aspoň trochu zdravej. Mm-hmm. Ten nikdy nesedel. Pod Guardiolou vím, že tam byly nejaký problémy, takže tam možná pár zápasů sedel. Ale, anebo spíšel aspoň z lavičky, no. Ale jako kámo Aguero, Aguero byl prostě bůh, Aguero když hrál, nebo když byl no, zdravý, víš, tak hrál vždycky. Už například teraz máme takovou, že další, že dal jsem si sezonu 16-17, on tu má těch 31 ano. zápasů a 4 například no. vynechal kvůli červené kartě, kámo. Jo. Čiže v podstatě celou sezonu nebyl zraněný. Mm-hmm. Čiže mm-hmm. podle mě Aguero, on určitě byl zraněný poměrně často a se to zhoršovalo každou sezónou, jo. Ale zase, že by to byl až taký... Asi nie. Jako, no, no ja neviem, akože Kompány na tom je teda podstatne hůř. Tak, jako to určite, tak to určite áno, určite áno. Jako ja teďka koukám na Kompase, jo, a on začal sezonu 8-9, tak má 34 zápasů, to je dobrý.
Další sezóna 25 zápasů. Pak má dobrý, že má 37. A si to aj rozklikáváš, že důvody absencí, ale bez jsem to teda rozklikával. Ne, já to mám jenom na mobilu. A jakoby. No ale potom ví, že má 26 a kámo Kompány, není možný, aby Kompány někdy seděl. Ten prostě v životě neseděl, ten vždycky hrál v základu. A zvlášť v tomhle prime. A Čumil má 26, 28, 25, 14, 11, 17, 17. No a to už byla ta poslední. No to verím, ale vím, že Aguero na tom nie je fakt až tak zle. Lebo keď no to ne, ale Kompány jako byl extrémně. Jakože, když si vím, že má 17, 17, 11, 14, 25, 28, 26. To je 6 let, kdy neodehrál 30 zápasů v Premier League. No jasné. On prakticky odehrál za svou kariéru v City, tak za 10 let jenom dvakrát, třikrát. Třikrát měl přes 30 zápasů. Z 10 let, z toho 7 let neměl. Měl po 30 zápasů. To je jako velký úlet. No. Ale stejně kámo byl bůh. Kompány, když hrál, tak obrana City byla prostě... No to... jasne, já jsem viděl, že když tam nebyl Kompány, tak byl v City vždycky zmatek. Ček, oni kolik koupili stoperů, kámo? Oni koupili snad 10 stoperů, než dokázali nahradit Kompányho. Tak já si pamatám tu éru, že tam byl Mangala, Otamendi a títo borci. No. Lescott a tak dále. No, títo. Oni všetci boli náhrada za Kompányho teraz, ale tam pomenili okolo něho určitě všetci. No spíš jako hledali parťáka k němu, No. No a vím, že ten Aguero nebyl pro mě až taký průser, že keby tu mal Aguero tých 25 zápasových sezon jakože viacej, tak povím si OK, ale keď se pozrieš na Haalanda v té souvislosti, že má fakt teraz 50% zápasov. Víš, jako to by jo, znamenalo, to že jo. V Premier League má 19-20 a to je hrozně málo, kámo. To je jak Neymar skoro. Keď si pozrieš no, Neymara v Ligue 1, má 50% zápasov. No, a to nemůžeš hodnotit pozitivně, no. Tak Neymar je v piči úplně. No. To jako... Takže kto vie, no, jak to dopadne s tým Haalandom. No. Neviem, akože, ja som ti to aj rozprával to asi off stream, že jednoducho, keby Haaland prestupoval minulý rok do City, tak som z toho viacej vysratý ako teraz. A ty netvrdím, že Haaland je zlý, alebo že sa mu nebude dariť, alebo niečo. Ale ja keď sa pozriem na City, sú brutálni už aj teraz. Či majú útočníka, alebo nemajú. Proste dávajú tých golov strašne veľa. A jednoducho teraz ten Haaland nepríde až taký teraz, že úplne rozdielový. Ako on možno príde prvý rok dá 30 gólov a budeme z toho v prdeli všetci, ale jednoducho fakt, keby prišiel teraz v lete, bol by som z toho viacej vysratý ako teraz. Teraz príde a som taký, že no ok, prišiel Haaland, ale nebudem z toho až taký teraz, že ty vole, tak prišiel Haaland, že už teraz sme úplne, nikto nemá šancu. Nie asi. Aha. Neviem prečo. Tak... Ale kámo, ešte jedna vec s tým Agerem, jo? Viem si, že on byl 10 let v City, jo. A za 10 let odehrál 275 zápasů. Já mám 390. No v Premier League se bavím. Aha, já mám 390 teda. Celkovo. No, ale v Premier League je to 275, jo, za 10 let. A v La Lize má 179, že to je jenom o kilo míň. A vem si, že byl 10 let v Anglii. Jak dlouho? Víš, že to v La Lize byl jako mladý kluk, že jo? To tam byl někdy, když mu bylo ty vole... No nevím, třeba od 17 do 22 tam byl, že jo? Od sezóny 6-7 no. Do 10-11. Čiže od 0-6 do 11, 5 rokov. No vidíš, takže za 5 let odehrál skoro 200 zápasů. On tu má pravidelně fulky, kámo, za Atletico. On tu má 38, no právě, 37, 37, 31, 32, ok, no. Ale má tam aj 38 prostě, no. No právě, no, takže jakoby... Ty tím jenom jsem ještě, že víš, že prostě jako nebyl tak, jak Neymar samozřejmě, ale... Nebyl to ani fanoušci City. Nebyl to prostě ani Diaby, ani Rosický, ani a tak, podobně. Tak to nemůžeš srovnávat, to je úplně jako úlet, no. Jo. Ale určitě chýbal, no. Nemal, není to prostě, jak se to pově, ten... I nějaký Williams Bilbao, čo už 200 zápasov borec odohral za sebou. Aha. Tak to, cením. Takže no, asi tak. Takže uvidíme, no, tak. Není to Azpilicueta. Alebo Azpilicueta. Ty vole. Ten, co 5 let nestřídal předtím. No hej, on má strašně veľa zápasů. Já vím, on hrá furt jak blázen, ale to je hrozný stroj Aspy. Stroj jak Maguire. Ale kámo, Maguire, to jisté. No, ten je taky, no. Kámo... 200 zápasů a 191 chyb. Ale vážně, jakože, keď se vezme, Maguire nikdy to nebol... To úplně vážně. Nikdy Maguire nebol zraněný, ale nikdy nebol zraněný, kámo. To je stoper. No tak jako ještě aby se zranil, když se nehejbe. Co taky nejsem zraněný, vole, jsem furt doma, vole. Chodím do kuchyně a zpátky, jsem se furt nezranil, vole, dobrý, vole.
Tak McVaris tam vždycky s tou první během okolo mě, ty on se nezranil, ty vole, dobrý, dobře on, ty vole. Ale ne, reálně, mega držák. Ale reálně, keby McVaris hral dobře, tak je to reálně... No, kdyby začal běhat, tak je furt zraněný. Tak je to, si přesvědčený. Tak je to reálně stoper, na kterého se můžeš spoláhnout. No, akože odohrát celou... spoláhnout, je to dojebe, no. To je druhá věc. Cením, že ideme, no, ne, cením, že ideme 30 minut na tému, kterou ani nemáme napísanou. Yes, je to tak? Tak. Co by ne? Co by ne? Máme čas, nepospícháme. Ne. Pospícháš? Celkom dost, ale to nevadí. Nevadí, život. Život. A kam pospícháš? Chcem jít do posilky. Kokos, budeš narvaný. Vyrysovaný. Matikář. Musel povedať, že vyrysovaný jak Eden Hazard. Kokos. Nebo jak ten, budeš vyrysovaný jak... Píč, jak se jmenuje, Roman Bednář. To nevím, to je kámo. To je jeden český fotbalista, hrál i v Anglii. A jak jsem ti o něm říkal, jak slavil tak, že jako šňupal lajnu. Jo. Já jsem myslel, že vyrysovaný jak Pavel Horvat. Pozdravujeme. Kokos. Páje král. Páje. Páje. Kámo, koho by si radši vybral do týmu? Páje Pogbu alebo Páje Horváta? Ne, tak jakože, hele, Horvát je fakt bůh, jo. Horvát je hrozný frajer. A je vtipný jak svině, ty vole. Ale prostě Pája Pogba je Pája Pogba, jako. Za mě ne. A tak ty seš totální hejter, že jo. Ty bys si ho vybral radši i Rooneyho, podle mě. Jak Pogbu? No. Tak to snad neváhám. Ty kokos. To pravda, by si kámo vybrala většina fanoušiků objektivních, hej. No, tak protože, vole... Objektivní, kámo. Tak to sa sa nebudeme teraz rozoberať, či Rooney alebo Pogba v United, kámo. Kámo, tak to all the way Rooney, all the way. Rooney je špína. Tak ty bys vybral Rooneyho radši než někoho jiného. Tak dobrý, tak Pogba zrovna nejdobrý příklad. To, jakože, tak súboj Rooney, Pogba v United, tam snad nemusíme pochybovat, že to je viacej. No, jak kámo, Rooney, jako je víc. No, som rád, že si to dobrý, uznal. Som rád, že si víc, to uznal. Ale je to špína. Tak verný je, no tak čo? No, mega věrnej, no. Co bude trénovat Chelsea příští rok teďka ze třetí ligy. Prostě XL-ko dres a chrasta na čele. Prostě. No asi. Hlavně, že poslední ve třetí lize hypuje se, že bude trénovat United. No, tak odmětl Everton. No, mega. To cením, že... Tak ty jsou takový kokoti, že se ani nedivím, že mu to nabídli. To je fakt taková manda kokotů, že tam se vůbec nedivím, že ho chtějí. On by byl schopný s nima sestoupit ještě z té druhé ligy, podle mě. Podle mě ne. Já si myslím, že popravdě, že Rooney bude trenérem Evertonu, keď Everton zostupí do druhé ligy. No a sestoupí s nima do třetí. Ne, podle mě postupí. Bude první trenér, který dvakrát v řadě sestoupil z jiný týmu do třetí ligy. Ne, podle mě Rooney bude úspěšný trenér. No, tak vůbec. Taktik. 4-4-2 no, anglické. Bude mega taktik. On, kámo, podle mě bude, ví, že bude bojovat o titul někdy. Bude trénovat Liverpool. Bude bojovat o titul 3 kola před koncem a pak mu nabídne Chelsea větší prachy, on odejde 3 kola před koncem. A půjde do Chelsea, která bude 6. Ty ho nemáš hrozně rád, kámo. Ne, nemám jeho, nesnáším, kámo, že to... to takový... Ale připravuje se na to, že bude naším nejbližším trénerem po Ten Hagovi. No, já o tom nepochybuji, protože vydejte, co úplně stejný dementi, jak v Evertonu. Takže jako to mě vůbec nepřekvapilo. No, ale vůbec. Tak to bude. On podle mě by... Že on teďka se stoupí do třetí ligy, bude poslední, všichni ho budou hypovat, protože měl o 13 bodů míň. Vůbec neřeší to, že kdyby měl o 13 bodů míň, tak je furt 18. z 20. No z 22. Nevadí. A potom vezme Everton, bude s nima 10. nebo 9. Řekne, že udělal top 10, ty vole. Že bojovnej Angličan. A ani bych se nedivil, by ho pak vzali do United. Že ví, že za tři roky povede Everton. Ve třetí sezóně na Villiana dostane Everton do Premier League a všichni, ty pičo, Rooney, úplně chcípám, že dostal Everton do Premier League. No. A pak bude trénovat United. Já si to fakt myslím, no, to prostě stane, no. No, to je jedno asi. Tak jakože to, kámo, budu největší hater, hej. Jakože v momentě, kdy Rooney bude trénovat nás. Přestaneme točit podcasty. Ne, kámo, to vždycky, jak se budu muset tématům United jenom vyhybat, že nebudu pičovat tak na Maguire'a. To je jakože to je to ono. Je otázka, či to bude Rooney 2022 alebo Rooney 2023, podle mě. No. Ten hák.
Tak co, kluku? Pojďme na prvou tému. Tak jo. Jsme ready po půl hodině. Jo, to je tvoje. Rozčulil jsi se velmi, alebo ne? Ne. Jo? Akurát tým Rooney, myslím. Ne, tak já se nad tím jakože nerozčilu už, protože minule jsem se rozčil, to je pravda vlastně. Ale jako teďka ani ne, jakože, hele, stejně vím, že se to jakoby stane. No, to si píš, že jo. To stane. To jakoby tam nemám se nad čím jako rozčilovat. Hele, ve finále, když bude mít výsledky, tak proč ne? Ale jako když ho tam vemu jako z toho důvodu, protože je to Rooney. A že postupil s Evertonem do Premier League. No, mega. Lebo ja si tak práve myslím, kámo. Lampard môže ísť do City, že sa zachrání. Ja si tak práve myslím, popravde, že Everton zostúpi, dajme tomu, je to veľká šanca. Pre mňa Lamp sa vyhodia, pôjde trénovať Rooney, poďme si úprimne zase dostať Everton do Premier League, ako viem, že ten kádr sa pomení, odídu, prídu, ale zase ten budget, všetko, tí hráči, proste niektorí tam ostanú, že mohli by sa automaticky dostať do Premier League. No to je a tam ako, už se nedostanou, jak to bude extrémní ostup. A tam už vznikne potom podľa mňa obrovský hype Rooney proste. Ty pičo. Ja to proste to už je podľa mňa narysované, no. Už teraz no, tým derby, no, ako sa proste... Roman Bednář to pripravil. No, už teraz ako sa proste hypeuje ten Rooney. Hej, že vlastne zostúpil. Lebo keby sa zachránil pri tých okolnostiach, že zbankrotovali odpočet bodov, že vlastne nemal hráčov a teda, aby sa zachránil, tak by som tomu hype akože pochopil. Ale on sa hypuje aj napriek tomu, že vlastne ten klub nezachránil. No ne, že nezachránil, je posledný. A to sa akože očakávalo, že oni zostúpia. Ale vieš, keby to akože zabránil tomu, tak poviem si wow, klobúk dole. Ale vlastne on len naplnil to, čo sa očakávalo. Že vlastne zostúpia. Lebo to všetci vedeli, že derby zostúpi. A on aj napriek tomu je hypovaný. Ako viem, že keby neodpočítali body a teď... Tak by... No kámo, kdyby neodpočítali body, tak on stejně není daleko od toho sestupu, jako. No není, ale všeobecně očekávají na derby boli, že budu dole. Kámo, jo, ale ty pičo, vole, jsi kurva poslední, vole. Kámo, jim odečetli 21 bodů. Kdyby měli plus 21 bodů, tak jsou 18. No a tam patria, víš. No. Čiže nejakú extra robotu aj po tým odpočítaní bodov zase až neurobil. No vôbec, že jo. Čiže mi neri... No. Ale na druhej strane kámo urobil, lebo keď sa pozrieme, že fakt nemohol podpisovať hráčov, zdarma hráči, a teď... Jo kámo, ale jaký byli minulý rok, ty vole? Tiež takto, kámo. Tam aj veľa hráčov odišlo. Čiže on keby sa vlastne s týmto týmom zachránil, tak by to bol asi úspech, kámo. Že keby skončil reálne 18, že sa zachráni, tak sú asi všetci spokojní. Aha. Ale zase nepovieš si, že wow, ty vole, Rooney zachránil derby v prvej líge, vieš. Aj keby akože predčil možno očakávania, ale je to také vtipné, že teraz oslavuješ niekoho, že vlastne wow, on sa zachránil, vieš. Jo, to je cleverly, když dal jednu asistenci za 5 let a oslavuje. No práve, a teraz ešte viac je to vtipné, že vlastne on sa aj tak ospevuje a zostúpili, aj keď viem, že tam boli všetky tí zlé okolnosti, ale aj tak je to akože také posmešné, vieš, že vlastne všetci píšu, že pochvála pre Rooneyho, že akú robotu odviedol v derby, ale vlastne zostúpili. Je to každej píše a v živote nevidel jeho zápas, nikto z tých lidí to píše. Mne zajímalo, kolik lidí stají z toho podcastu, videl nejaký zápas derby. Mne fakt zajímalo. No. Podľa mňa nikto neviděl ani jeden. No jasné. A nebo když, tak to bylo nějaké úplně random náhodou. Ale tam tomu pomohlo aj to, že on odmětl ten Everton, vieš. To bol tiež z jeho strany asi dobrý marketingový ťah, lebo to vlastne hneď sa začalo riešiť, že Rooney... Asi do United. Nie, že Rooney srdcaž, lebo on tam povedal, že... vážne! On to tam lebo on dal vyjadrenie oficiálne, že odmietol Everton, lebo že má ešte rozrobenú prácu v derby a že nechce opustiť derby a nechať ich v tom. Také nejaké bolo. Spíše chytře vypočítavej a ví, že kdyby se stoupil s Evertonem, což by se stoupil, tak by byl za úplnýho kripla, že jo? Je to dosť možné. A on to vlastne tak povedal a zahral to na srdiečka proste, Rooney. No, to hraje na srdiečka celou kariéru. No, zahral to na srdiečka a... Nie, počas kariéry to hral kámo na peniaze, tam to nehral na srdiečka. No. To inak úplne odbočím, keď pri tých peniazoch. Ja som tak, viete, v tých infiltrovaných skupinách, a čo sledujete môj Instagram, tak aj viete. Jeden tam borec minule písal, nie? Del Piero bol po 10 rokoch na štadióne Juventusu, nie? Mali tam nejaké problémy, že fakt tam nechodil a niečo.
po 10 rokoch tam proste prišiel, nie, že ho tam pozvali konečne a tak, prišiel, celý šatý on samozrejme vytlieskal, niečo, Del Piero, veľký hráč, veľká legenda. A potom tam taký jeden Slovák písal komentár, že toto je akože v úvodzovkách, že DNA Juventusu, že je ešte, že je tá, že to bol hráč, ktorý tam hral pre lásku ku klubu a nie k peniazom, nie? A ja som teraz akože nevedel, že ako na tom bol Del Piero finančne a tak, nie? On tak úplne zo srandy, ideme si to overiť, nie? Lebo už keď väčšinou ľudia hrajú na tie strgiečka, tak chcem vidieť, čo je za tým, aká je pravda, nie? A teraz som zvedal, že Del Piero salary, a teraz mi vyhodilo, boom, rok 2000, že Del Piero je najlepšie zarábajúcim hráčom Juventusu. Zarába trikrát viac ako Beckham. Čo? Vieš, a si vravím, srdcaš, vieš, proste, vernosť, nešlo mu o peniaze. A súverne, kámo, on mal snáď 4 milióny skoro a Beckham mal možno 1,5 alebo koľko, hej, že poviem to, 2,5 násobok mal v tom čistom. To je ťažký úlet, a Beckham je ako marketingová superstar. No, a si vravím, že, tak chlape. A to bol Beckham v United nebo v Reálu? No, to bolo okolo roku 2000, to bol článok, čiže ešte bol v United. Ešte v United. Mm-hmm. No v Reálu pak mňu určite väčší prachy. No, no jasne, ale vieš, proste, že mi to prišlo vtipne, že ten borec tam písal, že láska ku klubu, že ešte mu nešlo o peniaze a fakt keď si dáte, že Sky článok roku 2000, tak tam vlastne uvádzajú, že Del Piero je najlepšie zarábajúcim hráčom na svete a že má 4 milióny. Jo, na svete on nejlíp placený. Na svete, kámo! Na svete! Na svete, seriózne. Del Piero, Salari, pozri keď teraz, Juventus, dajte článok do Google a tu vám vyskočí hneď druhý článok. Del Piero, the top earner. Že proste... Pokaj srdca, že vypokl nejaký. No úplne. Tu nám píše, že je to článok z ktorého roku, hej, a že proste je najlepšie zarábajúcim futbalistom na svete. A proste tí fanúčky a Juventusu, že... že jak mu išlo. Dokonca kámo tu mal Beckham 1,4 milióna. To je veľké úlad, no, ty vole. No. Tak srdcaš dobrej. Srdcaš, takže toľko tí srdciari, no. Vždy, keď poviete, že niekto je srdciar, choďte najprv na Google, pozrite si, koľko zarábal a tam väčšinou nájdete to srdce. Mne třeba kámo baví, jak De Rossi je nejvíc srdcař. Tak on tiež riadne zarábal, nie, De Rossi? On tam mal nezbyt. Tak on si mal... otevří internet, kámo. Tak si otevří internet. Ja si pamatuju kauzu, kdy on řekl, že nevím co přesně, ale vím, že po něm šel Real a on dělal neuvěřitelný lobby. Jako to, že byl suverénně nevýplacený Římě, jasný. Už tu máme články, hej? No, 2014, no. Daniele De Rossi i Serie A highest earner. Najlepšie platený a celej Serie A. No to je právě, protože já si to pamatuju, že to byla kauza s tím De Rossim, že jo? No to je taky srdcařek svině. 5,2 miliona libier, 6,5 miliona eur vtedy, v roku 2014, kámo, to teraz nemá Barela. No. Ako ja viem, že inflácia, tieto veci, že už iné, ale on má vtedy 6,5. To znamená, no, že vtedy 6,5. To je, jak kdyby dneska měl 12. No, no práve. A Barela má teraz 6. By měl víc jak Ibra, ty vole. A Barela má teraz 6. No. Měl dvojnásobek toho, co má Barela teďka. No a to je přesně všichni ty jakoby srdcaři takovýhle, že... Ty vole, ale on tu má potom... Ty pičo, hej, tak to neverím. A tam bude i nějaký vyjádření, že on chtěl jakoby love, že buď dostane, buď bude také dobře placený, nebo odejde a tak. Tak mě to ukazuje, že sezóně 16-17 aha, má 12,5. What the fuck? No vážne, kámo. On tu má najväčší plat v sezóne 16-17, je to v dolároch síce, ale má plat 12 miliónov ročne. Což je třeba 11 na eura, ne? No a 250 tisíc dolárov týždenne. Pičo. Týždenne. Ty kokos, tak to sú... To vidíš, proto říkám radšej ověřovat. Ty vole, tak... De Rossi srdcaš, no... Mega. 12 milionů. Jako za mě, kdo je za mě srdcař, tak je třeba Piqué prostě. Protože když Barca byla v největší krizi, tak Piqué si snížil plat na polovinu. Mm-hmm. Ale pozor, ještě k tomu Del Pierovi chcem. On byl jeden z těch hráčů, který išel aj do série B, že neodišiel. To se cení, hej? Ale vravím, že je to vtipné jednoducho, že vernosť klubu, ale reálně zarábal trikrát viac ako Beckham, hej?
Jo. To, že možno... kolik mu bylo schválně tomu Del Pierovi, když se stoupili do druhé ligy? Mě jaký zajímalo. Hmm. Jestli tam nešel, když mu bylo 35, vole, a chtěla no to už... Asi nevěrem, ne? To asi nie. Tomu zase neverím. Akože určite niečo, akože muselo to byť také, že asi sa mu tam, tam páčilo, lebo však Zlatan odišiel, tak zase nevravím, že teraz, že je to úplne zapredaná špína, hej, alebo niečo. Ne, není to Rooney. Asi krv. Cením, dobre, už to pozerám. V série B bol, kedy bol série B? Sezóna 6-7 a narodil sa v roku 74. No, tak už mal nejaký vek. 33. No. Mm. Jako neříkam, že ešte nemohol ve 33. Ale on ešte potom hrál, kámo, v série A ďalší rok. A ty ešte 5 alebo 6 rokov hrál, kámo, v série A. Jo. Takže ako, no. Jako jo, ale už taky nebol v prime, že jo. Jak Zlatan prostě. No neviem, kámo, či nebol v prime, lebo prvý rok, čo postupili z tej série B, tak má 37 zápasov, 21 gólov, 8 asistencií. To nie je to zlé. Jo. To je dobrý, no. A pozerám, že to bola skoro jedno jeho z najlepších sezón. V kariére. Čo si odpočinul v druhej lize a pak to načal zápas. No práve, odpočinul si v druhej lige, užíval si peniaze. Kus. Pozdravujeme. Z druhý ligy nejlepší na světě. Pozdravujeme Beckhama, chudá chlapec, a nic si nezarobil v tom United. Ne, asi, tak on ty vole, si viděl svýma značkama asi tak pětkrát tolik, podle mě, než co mu dal klub. No, já si těž myslím, no. No, Beckham se neměl špatně, jako no. Ani nemá asi. Ne, tak. Davidek je dobrý. Docením, že už jdeme skoro hodinu a stále jsme při prvej téme. Yes, no tak pokecáme aspoň. Títo srdciari obľúbení. No asi. A tak asi môžem klidiť na tú první tému. Ale ešte niekto taký srdciar? Čo ti napadne? Ja schválne by som si akože ešte niekoho tak overil, vieš. Počkej, akože fakt, akože srdca řekl som. O ktorom sa rozpráva, že je srdciar. Vieš, ja neviem. Koľkokrát mohol mať Geeks napríklad? Vieš, aký je srdciar? Skús podívať, no. Jako Giggs je dobrý to, no. Giggs nebo Scholes. No, tak oni tam byli akože celou kariéru v jednom klube, to se zase akože... A tak to byl i De Rossi, že jo? A možná i ten Del Piero, já nevím, kde začínal teda. Přemýšlím ještě, ale asi mě nenapadá jako teďka nikdo, no. Tak vem si, že v Itálii se to jako hodně měnilo, víš, jakoby Pirlo a takhle, že jo. Mhm. K tomu kámo ani moc nenajdem tomu. Tomu. Bo, ale, bol to, ale bol tu jeden článok, že veľmi malé výplaty David Beckham, Paul Scholes a Ryan Giggs. Že a mali, že co? No, že mali, akože malé kontrakty, ale akože neviem v akom veku alebo tak, ale že vraj zarábali málo, ale neviem v akom roku alebo tak. Mm, ale vyslovene tu nie je také nič o tom, že koľko by teda Gig zarábal. Ale títo Juventusáci, kámo, pre mňa mali strašne veľké, lebo však oni boli tedy obrovský klub. No, to je ako 100 pro, no. Za Buffona koľko dali, kámo, vtedy? Ty píčo, to bola hrozná raketa. A zase United dali raketu za Ferdinanda. No jasné, no, ale vrajme, že Juventus bol vtedy kámo úplne, že to bolo topka proste. Souhlas to oni. Tak Itálie tehdy byla úplne iný level. No. Že? To je ako jo, no. A to ja videl som sa teďka s tým, ne? S Kalim. Mhm. A ten on fandí Juventusu, nie? Zpěvák. No práve proto to říkam, že jo. Že a řešili sme a docela mne ty vole překvapil střízlivý pohľad. Jakože víš, že to nebylo tak, že úplně, že Juventus je nejlepší a tak, ale jakoby víš, že jsem prostě jsem nečekal, jak moc jako to kouká, já vím, že se tím jako prezentuje, víš, že kouká, ale dost mě překvapilo, že i já jsem se s ním viděl, nevím, co to bylo za den, ale vím, že ten den hrál Juventus a říkal, že večer nikam nejde, že bude koukat na Juve, víš co. Takže akože orientuje se v tom, že nie je to len také, no, že... No jako dost kámo, no mé video, že Zakaria a tyhle věci, že jo. Mm-hmm.
Takže jako mě to jakoby překvapilo. Jako ne jako ze stolik, že bychom mohli tady do podcastu, ale jakoby dost nadstandardně bych řekl. Mm-hmm, že prostě není taky, že fandím někomu, ale nevím nic, no, v podstatě, že... No, právě víš, že my jsme řešili právě i toho Dybalu a takhle všechny ty věci. Jako u toho Dybaly zrovna byl takový, že by mu to dal, že jedno kolik peněz a tak, ale jinak jako obecně, co se týče jako těch... Tak to zase některý fanoušku je, jakože dá se podat normální, kdyby to by to Dybalo vydal. Jo, určitě. To zase nie je taky zase prešlebe, hej. Ne, tak i my jsme to řešili, jsme nad tím přemýšleli, jo, ne, víš co. Takže, ale obecně mi to překvapilo, že i právě kritizoval tu přestupovou politiku a tak dále, víš, že mm-hmm. To nebylo jak na jak komentátoři, že Bayern na Juventusu není vedený klub. Tak možno prebral naše názory, nevím. No, nemyslím si, že kouká na podcasty, protože vůbec nevěděl, kdo jsem předtím, ale... Třeba zná jenom tebe. Dobrej, Prášu neznám, ale Velko, jest, to je můj, vždycky koukám na ty pondělní, ty. Co tam cpe? Jo, je to tak. Vtípečky. A neznáš a Pongbu. Ne, asi, proto má rád tebe. A má rád Rooneyho. Tak já Rooneyho milujem, no. No, jsi úplná špína. Ale jinak víš, co se mi líbilo? Jak lidi mě posílali něco s tou politikou na tebe. Hej, co ti posílali? Hej, někdo mi teďka něco posílal, já si to nepamatuju, já jsem to neuložil, ale posílal mi někdo něco s politikou, něco velkou politik a tak, a něco tam bylo tak zkombinovaný s Rashfordem a bylo to fakt dobrý, já jsem si zase zapomněl poslat. Mm, já cením, že v deň, kdy jsme nahrávali DNA podcast, alebo deň predtým, no. Tak jeden taký nemenovaný poslanec z jednej skurvenej strany na Slovensku napísal, že oni majú v DNA pomáhať dôchodcom. Ja si vrám, ty pičo, ešte on vyťahne DNA, vrám, toto je už v prdeli. No. A bolo to v den DNA? Bolo to, no, my sme dávali, že ideme nahrávať podcast o DNA, jo. A buď to bolo v ten deň, medzinárodný deň DNA, alebo deň predtým, ak sme to mali nahrávať ten podcast, a on reálne povedal v nejakej diskusnej relácii, že proste ich strana politická má v DNA pomáhať dôchodcom. Ja si len, ty piču, hej, ty toto vyťahneš, že ešte DNA do politiky ideme miešať, to už je úplne v prdeli, hej. Už dožilo máme, v Juventuse máme DNA, ty vole, a ešte aj v politike, ty vole. No, tak, to víš, ja som myslel, že si nedal na storku třeba Rashforda, víš, jak sa... Každopádne aj DNA tej politickej strane samozrejme pokazil Ronaldo. No jasne, jediný, kto to môže vrátiť zpátky, je Rashford. Je to tak. Rashford zvýši dôchodky. To tak? Aj bože. Ideme už na tie témy. Kámo, co si mi to poslal tady? Nejlepšie. Ten Lampard tam... Nejlepší trenér zkušený pětky fotbalné tradičně, Frank Lampard. Kámo, se těším, keď mi pošle Dybalu. Najlepší univerzál, kámo, to si normálně dám na stěnu. Kámo, tohle je výborný, ještě ta cena tam, to je dokonalý. Tyhle. Kámo, to hore v Oxford University a to logo toho jo. Losa. A ten Lampard, jak se tam směje, ne? Hej, to jsem já, moje cena. Ty pičo. Cením. Hodně v pohodě. Hele, asi jdem na to. Chceš rozebírat tu ligu mistrů teda? Jo, jasné. Tak to je nos. A dokolika máš čas? Nevím, do 6 asi. Ideál. Ty vole. Aha, tak to nemáme moc času. Jo, nie, no, tak liga mistrů je důležitá, kámo. To musíme rozobrať. Tak pojď. Real versus City. Citujem neznámého manažera, ještě nevím jeho meno. Prehra nie je nikdy dobrá. V tomto zápase nám chybilo všetko. Ambície, tlak, sebavedomie. Najdôležitejšie je, aby sme sa nikdy nezdali. Ďalší zápas hráme doma na Bernabeu a verím, že predvedieme niečo magické. Povedal Benzema v súvislosti s odvetou, ktorá sa hrá v Madride v stredu 4. mája, neboli kvietna. Bol to skvelý zápas z oboch strán. Bohužiaľ dostali sme góly. Oba týmy stále chceli útočiť, chceli hrať. Bola to reklama na futbal. Všetká čest patrí aj Carlovi Ancelottimu, pretože jeho tým je vážne dobrý, povedal Guardiola. Nie je najlepší na svete ako Leeds, ktorý dostal sedmičku či koľko, ale sú akože dosť dobrý, no, ten Real.
Yes. Manchester City hrá veľmi dobre a my sme sa mu snažili vyrovnať. Dobre je, že sme dali 3 góly. Zle je, že sme 4 dostali. Čo? Hashtag dáme do lowback. Zadnotil Ancelotti. Pre mňa ako fanúšika futbalu to bol fantastický zápas. Ale ako tréner Realu nie som spokojný s tým, ako rýchlo sme dostali 2 góly. Doma si veríme, pretože ako som už dávnejšie povedal, Bernabeu je magické, dodal talianský kauč. Jako já si myslím, že pro Guardiolu to byla jako, že Real měl jednu z nejlepších obran, proti který kde hrál. Že futok jako, že tam jako by v pohodě, ale obran měl jednu z nejlepších, proti kterým kdy Guardiola hrál. Nerobili chyby. Ne, jako jedna z nejlepších. Jakože Leeds byl jako obecně, ten byl obecně jako výborný. Když si ty vyhrál 7, tak to byl jako jednoznačně nejlepší tým, proti kterýmu Guardiola kdy hrál. Překonal i Sarriho tehdy z Neapolí. S italským Liverpoolem. Ale jakoby tahle ta obrana, jakože Real v útoku, víš, občas se tam jako něco stalo, nic velkého. Tam hlavní byla jakože ta obrana, no. To pro Guardiola byla ta nejlepší, proti který kdy hrál. Jo, a jinak cením týpka, který napsal, že Sarri trénoval v Anglii v Chelsea. Od minulého podcastu. Já jsem tam řekl, s takovou ironií. Jo, úplně kámo. Jste úplně odborníci, úplně sorry, však trénoval v Chelsea. A já schválně jsem tam řekl, že trénoval v Liverpoolu nebo kde. Nebo já nevím, co tam říkal, že jsem tam nějakou úplnou sračku, aby bylo úplně jasný, jakože to. A týpek, jo, ty sorry, trénoval. A oni, jo, jo, ví to hovno, jo, jo, odborníci. A já, kurva. Život. Kovačič Barkley all the way. No jasně, Kovačič Barkley all the way. Jo, ještě to vlastně bylo k tomu střídání, který dělal on, že jo? No, k tomu to bylo, jasné. Jo, vlastně jsem to říkal k tomu. A ty, jej, že jste to jako mohli... A zás jsme odbočili. Jo, jako trochu. Kam, to by se nemělo jmenovat rozkecáno, ale odbočkováno. Odbočkováno. Prvý fotbalový podcast nahrávaný výhradně v slipách. Kamu, ale já na všech podcastech odbočku. Teď, když jsem sem nahrával ty podcasty k sobě, co nahrávám na Chill Talk, ne? Mm-hmm. Tak taky já jsem tam furt jako úplně o ničem jiném. Já mám vždycky téma otevřu a pak zjistím, že se po půl hodině bavím o ničem jiném, že jo? Ale to nevadí, lidi jsou zvyklí. A nahráváš ve slipách? Ne, to ne, teď jsme oblečený, protože nahráváme oba tady. Aha, chápem. Taky divný, když se nahrávají oba ve slipách. Nebo jako ještě divnější by bylo, kdyby byl jenom já ve slipech. No by přišel ve slipech. Čau! Lie minule povedal, že ho nahrával bez slipov dokonca. No. A měl kalhoty nebo ne? Ne, úplně. Prostě tak. Kokos. Dobře, on cením. Cením. No, každopádně... Když je málo fanušikov City, tak oni si nemají s kým porovnávat, tak on to může aj tak. Ježiši Kriste. To bylo dobrý, OK. Co k tomu zápasu? No, já začnem asi takovým prvým bodom, že Karim Benzema je GOAT prostě. Fakt. Toto, čo on tam zase vystrájal, kámo. Ja keď som ho videl asi v 80. minúte, jak sa tam vyštrikoval spomedzi 4 hráčov, ty pičo, tak ja hovorím, tak to je. No proste Benzema je král. Seriózne. Jo, má teďka formu jak blázen. Kámo, ešte jak si tu penáltu dovolí, kámo. Ty kokos, auto sa měl fakt nervy u tý penalty, ja som byl úplne, že ja říkám, ty piču, však to je dobře vnat, ty vole, on teďka bude dávat panenku. Ale to úplne vidíš, že keď hráč je v psychickej pohode, že ti vidie, kámo, všetko. No kámo, ale víš, že on z posledných 4 penalty nedal? Ja viem, akože, že aj vtedy nedal 2, dokonca myslím, že 2 nedal v jednom zápase, alebo ako to bolo. Ale jednoducho, kámo, má teraz v tej Lige majstrov, má takú nejakú auru alebo niečo. Ja verím tomu, že keby Benzema vystrelil z polovice ihriska, že brankár je proste nejako vpredu, že jemu to tam padne. Jo, uklouzne nebo tak. No úplne to proste vidíš a on si dovolí proste dať tú panenku a proste takto tam zadrbe. Akože klobúk dole, akože brutál Benzema. Ale skôr by som povedal, že Real Madrid, čistá zase individuality. Hej, zase Benzema tam žádil poriadne. A City výborný tímový výkon. I Vini, kámo, hral skvěle. Vini tiež. Vini byl taky výborný. Vini bol tiež, ale individuality, ale proste City tímovo, tak to bolo mega, hej. Jo, City sú tímově úplne iné. To je fakt... To sa nedá porovnávať. To sa nedá porovnávať. Vôbec. To je úplne iný level. Tam ako za Real to bolo fakt, že hej, tak co udelá Benzema s Vinim a Modrič taky akoby hral svoji roli. Taky sa mi líbilo v tom zápase. Jo. Že taky několikrát, kámo, on jak dokáže udržet míč mezi 4 hráčema. A to je City, který presují jak ty vole banda zvířat úplnejch.
a on mezi nima úplně v klidu si tam otáčí s tím míčem, vole, Bernardo uklouzne na jednu, Bruno na druhou a Rodri mu, vole, dá housle. O, jako Modrič je, kámo, fakt král, jako v jeho letech, a i kdyby to nebylo, že v jeho letech, i kdyby bylo v naprostém prime, tak si říkám, ten borec je král. A on je v prime akorát, že mu je 38, no. Souhlasím. Asi ty, jakože všetci, kámo, ty vole, Mahrez, čo tam vystrájal, ten prvý gól, medzi piatich, mega, no. Foden, Gabi, proste všetci, Bernardo, Kevin, čo vystrájal, ako City tímovo úplne niekde inde. Úplne to, my sme tak na to pozerali, na ten šanca za šancou, ty vole, to City išlo, išlo, ďalšia šanca, tesne mimo. Jako ten výsledek 4-3 je extrémne milej pro Real, extrémne. No, tak, za mňa ako tohle mělo skončiť mnohem väčším rozdielom. Tak ja som to pozeral z... fanúšikom Real. My neboli akože v bare, ale ja som to hlavne pozeral, teda vedľa mňa sedel fanúšik Realu. A ja som tiež vlastne fandil Realu. A jak bolo, my sme prišli, už bolo 1-0, sme nestihli prvý gól. Po 3. minúte padlo, my sme prišli v 5. Potom hneď druhý gól. Ty vole, už sme boli 2-0, 15. minúta, hej, ty piče, tak to bude hrozný debakel. Potom bolo 4-2, hovorím, tak o 2 to už je moc. Ale skončilo to 4-3, my sme si normálne, že tľapli. Dobrý výsledok. Dobrý výsledok, vieš. Akože, ja to stejný, tady sice s nikým netlapal, ale říkal som si taky, no, že ty pičo, 4-3, to ešte po dve tie šance. Jo, no. Presne. Čiže my sme taký boli, ja som proste odchádzal akože vysmiatý, dá sa povedať, z toho futbalu, že fakt hovorím si, na to, aký bol priebeh zápasu, že fanúšikovia Realu môžu byť fakt spokojní. Ako neviem, že teraz musia nejako besnieť a oslavovať, ale mohlo to dopadnúť veľkou tragédiou pre nich a tak to dopadlo celkom. A mohlo byť hotovo reálne. Reálne mohlo byť hotovo. Fakt. City. A teďka práve môže tam přijít nejaký gól, víš, sú nejaký odražený. Videli sme, že City proste hoří v tý obraně. Jako. Mm-hmm. Takže, ale bude veľký rozdíl, jak bude zpátky Volker, kámo. Jestli teda bude zpátky. Ale kámo, na té pravé straně tam, ať už tam byl, Fernandinho teda to udělal výbornou práci u toho gólu. Tak minimál, tam, jo, krásný center. Přeskočil, no a hlavně jak přeskočil Vinyho. Přeskočil Vinyho. Tam to prostě bylo. Ale o dvě minuty na to absolutně si ho tam Viny pustil loptu cez něho a utíkal. Úplně. No. A takovýchhle situací jako tam bylo víc, kdy to tam Viny jako koupal. Ale na druhou stranu, minimálně v tom dalším zápase, i když nebude Walker ready, tak bude Cancelo. No právě, to jsem chtěl říct, no, že prostě bude zprava Cancelo, zleva asi jako Zinchenko, no, a nebo když tam bude Volker, tak to bude obrovský rozdíl, že když budeš mít na krajích Cancela s Volkerem, tak to je fakt obrovský rozdíl než Fernandinho Zinchenko. Určitě ano, ale prostě vidíme, že aj teraz prostě Benzema mal reálně jednu šancu, dal dva góly. Chápeš ma, že podľa mňa nebude veľa potrebovať Benzema na to. Ja som si ešte schválne pozeral, kámo, XG Benzemu pred tým zápasom Ligy majstrov. Aha. A fakt Benzema, on má ako keby, že dvakrát viac reálne gólov, ako má XG. To ako dlhodobo samozrejme nie je udržateľné, ale ono to hovorí o tom, že si proste v úplne top forme. Že to, čo vystrelíš, to dáš gól. Však ten prvý gól bol jaký, kámo? Ako taký center od Mendyho proste úplne ani nepozeral na bránu, len tam proste trafil nohu a on to trafil. Mega, no. Proste on tam fakt všetko padne Benzemovi, všetko. Aj proti PSG, tri šance, tri góly. Jo, že sa mu to tam odrazilo od nohy, že jo. No, vlastne ho to trefilo do nohy a gól, že jo. Takže podľa mňa Real veľmi dobrý výsledok uhral a ja by som nebol úplne taký, že City to má v kapse. Jako ne, ale videli sme v tom prvním zápase, že fakt je prejeli. Sú lepší. A... sú lepším týmom určite, ale neznamená to prakticky nič, dá sa povedať. No, jako ne, ale uvidíme v tý odvete proste. Fakt tam může padnout jeden blbej gól, který to změní nějaká standardka, Benzemovi to uletí a tak, ale jako týmově jsou si ty úplně jinde. Mm-hmm. Úplně. Toto je fakt neporovnatelný. Je to fakt velký. Ale zápas fakt jakože skvělý. Já jsem nečekal, že to bude takáto jazda. A aj zo strany City to bolo brutálne niečo, ale že to bude akože prestrelka 4-3, to bolo ako nadočakávanie. Brutálne očakávanie. Ako, extrémne som čakal, že City bude lepšie, som čakal. Nečakal som, že City dá teraz 5 gólov, hej? Ani 4 by som nepovedal, že dajú. Čakal, že to bude proste Real možno viacej brániť, že to bude také viac taktickejšie. Ale... 2-0 proste. No, 2-0-2. Ja som typoval 2-1 pre City úprimne. Aj možno takým trošku subjektívnejším očkom, že faním Realu. Ale možno tie prvé góly také boli trošku, že to rozhodili. Že keby ten prvý gól nepadol v druhej minúte, že je to viacej také defenzívnejšie. Ale kámo, že zápas Real City v takomto rozpoložení skončí 4-3, tak to mi akože úplne dekel odjebalo.
to je úlet, no. To byl jako velký masakr. To byl velký masakr. A samozřejmě pozitivní no, jasné, pro nás, tak, jako pro fanoušky fotbalu. Určitě ano, my se úplně užili. Asi lepší zápas Ligy majstrů nebyl jako tento, v této sezóně. Aspoň já si nepamětám teda. Já si taky nepamatuju, ale ono to je taky hodně zkreslený, že vždycky, když dokoukáš ten zápas, říkáš, ty pičo, úplně nejlepší zápas, co jsem kdy viděl. No a takže a zase půjdeme si úplně 4-3 v semifinále Ligy majstrů, to nie je také, že... No jasně. To chceš prostě. Jo, byl jako zápas, to byl skvělej, gólově, herně, bylo to zajímavý, no. Ale kámo, koho já chci pochválit, tak je kámo Bernardo Silva. Mm-hmm. Protože kámo, práce, a neřeším ten gól, ale jeho práce bez míče. Ty píčo. Kámo, porovnej si ho s kýmkoliv z United. To je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný, jak ten borec pracuje bez míče. Jakože kámo, takhle, on tam běhá jak Ramirez, ty vole. No, to je samozřejmě, Wargrave brutální. No ale... A o technice nehovoriac. No jasně, ale to je právě to, že Ramirez tam takhle běhal, ale nebyl schopný kopnout do míče. Ale potom tam máš borce, který je na míči naprosto jako dokonalý, on ti skoro neskazí zpracování, neskazí přihrávku a dá ti milimetrový centr, ale běhá tam jak Ramirez. To je úplně něco neuvěřitelného. Mně připadá, jak Mata s Ramirezem dohromady. Jo. Ten borec. Jo. A to je úplná šílenost. Ako, takže... zase Mata nebol zase taký, že nejaký dribler. Akože technicky áno. Ramirez zase behal, ale zase Bernardovi aj uteká s loptou. No, to Mata nevedel. No jasne, takže on ešte lepší, vole. On je spojený, oni dva ešte lepší, vole. Mm-hmm. Akurát, takže, čo samozrejme, Bernardo je proste tá fyzická sila, hej. Že jednoducho on v súboji neurobí nejakú extra prácu. No, no jasný, no to ne, no. To je malinký prostě, no. Mm. Ale fakt masakr a to je ne, že Kevin by tam neběhal, jo. To Kevin tam lítá úplně stejně. A tohle je podle mě ten důvod, proč prostě City je tak na vrcholu, protože kámo s takovouhle intenzitou tam lítat. Jako já chválím Bruna, jak napadá a maká bez míče. Ale kámo, oproti Kevinovi nebo Brunovi, teda Bernardovi, tak tam dělá hovno. No a veľakrát je to aj o tom, že jednoducho, poďme si, že často to je tak, že v United napadá mu iba jeden, dvaja. A už aj ten celkovo je iný dojem, keď proste napadajú všetci. No vieš, lebo niekedy to... Niekedy, samotného. Určite, ale niekedy to je aj tak, že proste už Kevin nejakým pressingom vytvorí brutálny tlak na toho hráča, že už ten hráč prihráva pod tlakom možno až tak nepresne. A keď ešte ten druhý, ktorý dostáva prihrávku, vidí, že už na neho jazdí Bernardo, tak už urobí chybu a ty povieš, wow, Bernardo jak presuje. Hej, ale už proste, už ten Kevin, alebo už ten Gabi, alebo niekto už robil prvý taký ten dobrý pressing a potom už niekto tú loptu získa. Ale keď vidíš proste, jak tam Rashford stojí, nič, potom zrazu, dajme tomu, Bruno zapresuje, ale výsledok už neprinesie nejaké ovocie, hej, lebo je to nejaký jeden pressing. Aha. Ale v City máš fakt jeden pressing, druhý pressing, tretí pressing, že fakt ono, to ide, a keď len každý trošku hráč je trochu viac pod tlakom a posúva to len ďalej, aby sa toho zbavil, tak jednoducho niekto to skazí. Čiže aj od toho to určite veľa, veľa závisí, ale jak si povedal, proste Silva, to je technika, ťah na bránu a proste brutálny workrate. Akože workrate... No a potom samozrejme ten gólek zajebal tu úplný úlet. A treba pochváliť rozhodcu, kámo. Takúto výhodu nechať. Krásne to tam nechať. Souhlasím, no. Ale zadrbal tam riadne. Ty pičo, jak tam na tú prednú hore tam pustil ten... Ty vole. Neskutečné, fakt. Závidíme celému fanúšikovskému táboru Manchesteru City. Je to všetkým tak, no. Štyrom. Všichni štyri by sa vešli sem na sračku. už tretíkrát spomínam Liema, ale sa mi páčilo, jak dával také video z atmosféry, jaká bola. Mm-hmm. A napísal, že najlepšie zaplatený kompárs na svete. Ale fakt akože brutálna atmosféra, vieš, plný štadión, vlajky, všetko, jo, vieš. A proste najlepšie zaplatený kompárs na svete. No. Cením. Tak oni sú bohatí, oni si to môžu dovoliť, gropáci, no. No, jasný, tak investujú už, jo. Liverpool v odvetie proti Villarrealu vyhrál 2-0. Teda ne v odvetie. V prvním zápase vyhráli 2-0. Je to pravda. Klopp. Nic se ještě nestalo, tak to je. Když hrajete zápas a vedete o poločas 2-0, musíte být naprosto ostražití. Musíte být 100% ve správném rozpoložení a hrát druhý poločas stejně jako ten první. Nemůžete začít bránit. Pokud to uděláte, okamžitě přijdete o veškeré výhody. To řekl Klopp. Pau Torres.
Věříte našim fanouškům, že příští týden to bude jiné. Budeme opět sami sebou. Proti Bayernu jsme ukázali, že to může být úplně jiný příběh. Pořád věříme ve vítězství. Villarreal má v tomto dvojzápase stále co říct. Vracíme se domů s dvougólovým mankem, ale zůstáváme sebevědomí. Pokud v odvetě v prvních 10 minutách skorujeme, budeme zpátky ve hře. Pořád ještě toho zbývá dost odehrát. No, tady já si myslím, že hotovo. By mě hodně překvapilo, kdyby Villarreal ještě nějak zabojoval o to, nebo nepřekvapilo mě, kdyby zabojovali, ale kdyby reálně se dostali do finále. To by mě asi v tenhle moment už jako šokovalo, protože 2-0 Liverpool ještě s jejich defenzívou a s jejich kvalitou, s tím, že pravděpodobně nějakého gola dají. A hlavně to, že Villarreal si... už keď chce vyhrát, musí trošku je otvorit, trošku hrát. A povedzme si prostě, hrať proti Liverpoolu, keď chceš hrať futbal a ty proti ním chceš hrať futbal, tak to musíš byť City, kámo. A no aj jasne, to máš problém. No jasne. Je to tak, no. Hele, za mě by musel mít Villarreal extrémní štěstí, že by museli totálně bránit a padnout jenom dvě standardky, aby to dotáhli do penalty. Jo, alebo možná nějaká červená karta, vieš, a už tak podvedome sa, že červená karta s penaltou, alebo niečo, vieš, že prostě už ten štadion ťa vyhecuje a všetko, vieš. Ja napríklad tak AS Rím proti Barcelone, kámo. Jo. Stávajú sa takéto veci, sme toho svedkami, ale... Nebo Galatasaray proti Reálu, no, ale... akorát nepostoupili. Hej, ale musí tam byť proste nejaký taký impuls, že dostane, že fakt tá redka napríklad a tam si to viem predstaviť, že ale to... To musí byť také strhnutie celého týmu, Liverpool by sa trošku musel dosrať a tak a je to málo pravdepodobné, no poďme si úprimne, stať sa to môže, ale asi tomu nikto neverí, no. Ne, ja si myslím, že tady je hotovo, že Liverpool bude ve finále. Mm. Jako veľmi rád sa budu mýlit, ale fakt tomu neverím, myslím si, že Liverpool je ve finále. No. Mm. A ten včerajší výkon Villarrealu bol presne tak, ako sme očakávali, fakt prvá strela na bránu 88. alebo 9. minúta. Fakt prvá strela Villarrealu, proste Liverpool... ničomu nepustil Villarreal. Mali tam šance, nejaké brno tam bolo Liverpoolu, pardon. A jednoducho, už, ty vole, ešte keď je 0-0 a že budú brániť, tak v závere bude ten tlak ešte väčší, ale kurník šopa aspoň môžu niečo. Ale už ak dali ten prvý gól, tak šťastný, ale proste dali ho tam, tak už som rával, no a už je hotovo. No, ja taky, jak som videl ten první, říkám, to je konec. Mm. Takže, chlapci z Michaloviec asi v podcaste nebudú. To nás mrzí, škoda. To nás veľmi mrzí. Bude tam Marťas a to nás trošku štve, pretože bude mať... Ne, Marťas je sranda. Marťas je dobrý. No, bude nám tam vykrikovať o kvadruple, kámo. Lebo reálne, kámo, finálový podcast. Aha. Už bude vlastne, oni kľudne môžu mať už titul a kľudne môžu mať, kámo, FA Cup aj FL Cup. Aha. Vie si to predstaviť? Keď on pôjde do podcastu v finálovom Lige majstrov s tým, že už má 3 trofeje v kapse... No, jo, tak jako za mě, jako jestli vyhraje FL Cup nebo FA Cup, mě úplně vůbec nezajímá. To je jedno, kámo, budu mať quadruple, my máme United jediný treble, kámo, to bude v píči, hej. A jo, ale, hele, uvidíme, já jakože, no, kámo, nebudem, uvidíme, kámo, něco zajímá tak je Premier League a Liga mistrů a uvidíme, jako jestli to, jestli jako dají oboje, tak jako velký úlet, ale nemyslím si, že jde tu Premier League, kámo. Mně bude stačit, když nevyhrajou Premier League. Jo, už potom, když vyhrajou Ligu majstrů, budem taky, čertober, ale kámo, nemůžu vyhrát. Nek Premier League, ne. Nemůžu vyhrát obidve, nemůžu vyhrát obidve. To byl nejhorší scénář ever, kdyby Liverpool vyhrál Ligu a City Ligu mistrů. Ty píčo, to by bylo šílený úplně. Ježiši Kriste. To by bylo úplná šílenost. A já, ježiš, si to představuji, jak se to teďka stane. A kurva. To by nebylo hezký. To by nebylo hezký, kámo. Ale obráceně by mi to vůbec nevadilo. Kdyby si ty vyhrál ligu, ale ano, ligu mistrů, se s tím úplně to by mě spokojil, lebo jsem, OK, nemají treble, nemají kvadruple, pohodička. No mě hlavně jde o to, aby Liverpool nevyhrál ligu a City ligu mistrů. Zbytek mě jedno, jestli tam mají treble, to tam je úplně uprdele, jestli vyhrá nějaký FA Cup a tohle. Mě to, kámo, nie je jedno. Lebo fakt, keď mají vyhrát, kámo, všetky 4 trofeje. Liverpool. No jasně, ale všechny 4 znamená i liga. A já říkám, no, ligu ne. No jasné. A jako jestli budou mít treble ve stylu FA Cup, FL Cup, tak to nás nezajímá, to nás nezajímá. No, ale však Mourinho měl jaký treble. No, přesně. No. Evropskou Community Shield a FL Cup. Ale... Yes. Mourek. Ale... treble, co? Dříve Klopp. ale fakt vám, keď vyhrajú, kámo, všetko, tak ja budem extrémne v píči. Keby reálne išli, kámo, do finále Ligy majstrov s tým, že majú titul v lige, FA Cup, FL Cup, ja fakt fandím City. No to ja ne. Ja fandím City, kámo. Ja fandím City. Ne, to ja bych tam křičil s Marťasem, ty vole. To vážne? No jasný, bych tam fandil tomu Diazovi, aby to dal.
Tak to ja určite nie. Ty by si vážne, doprial kámo Liverpoolu 4 trofeje. Ak hovorím, tak ty tak píču, nech si vezme to City, tú jednu ligu majstrov, stejne budú mať ako Aston Villa a menej ako Nottingham. Ale kámo, Liverpool nemôže mať 4 trofeje, hej. Či jebe. No, ja, kámo, City si pohlídá tú ligu, ja už som s Pepkem domluvený. Tak ja dúfam, že si to pohlídajú, kámo. Ja dúfam. Musí. Potom v Lige majstrov sa môžeme baviť, ani ja nebudem fandiť City. Ale kámo, tak oni keď majú mať 4, ja fakt budem fandiť radšej City v Lige majstrov. Jak Liverpool, keby mal byť 4 trofeje. Hele, no ja ne. Jakože za mňa stejne, pokud by měli vyhrát Ligu, FA Cup a Ligu mistrů, tak prostě stejně dorovnají jako United, víš, takže jestli k tomu bude ligovej pohár, který stejně každý úplně upíči, vůbec nikoho nezajímá. Jako FA Cup ještě se na to někdo dívá, ale na ligový pohár se nedívá podle mě vůbec. To je jedno, ale prostě mají páku, že mají 4 fakt, United mají iba 3, chápeš ma, to je jedno, kámo. No, reálně by byli nejlepším tým, kámo, oni by byli reálně fakt suverénně nejlepším týmem, který kedy hrál Premier League. Lebo zdominovali celý... A stejně v té svojí nejlepší éře vyhrali dvakrát ligu. Nebo zatím. Já vím, ale prostě ten jeden rok by se bral, jakože to byl ten vrchol, víš, že prostě Liverpool 21-22. Jo, asi jo, to jo, to asi jo, no. Takže ideální scénář City ustrážit. Já si, City už nestratí plný počet. Kolik ještě kol do konce ligy, ty vole? 5. Už by mohl hrát, ty vole... Ten Liverpool s Tottenhamem, kurva. No, mohol. Takže ideálny scenár... Co teďka? Ideálny... Newcastle. Kokos, že by Newcastle. A City hrajú s Leedsem. Pozor, nejlepší tým na svete. A tak už tam, už tam nie je Bielsa, tak už nie. Jo, tak už ne. Ale... No a Liverpool hraje s Newcastlem, kokos. Joelinton. Tam budú. Joelinton rozhodne nůžkama. Dúfam. Martin Dubravka. Je to zase vyhraje Origi, vole, jak minule. No, však práve, ani mi o tom nerozprávaj. Ty vole, ještě 5 kol do konce ligy, to je ještě hodně. To je kámo, strašně veľa. No ale zase na druhou stranu, vem si, jak jsme to měli my v manažeru. Jo. To je pravda. Já jsem tak... Já bych to tu nevyťahoval, ale... No jo, já bych to i tak klidně. Cením, dnešní podcast budeme fakt 3 hodiny. Já bych to klidně vytáhl, protože... Hráli jsme manažera, jo. A mě, protože to se jako váží k té situaci docela. Ale... Dost? No tak... Za aké týmy hráme, v prvom rade povedz. No ja za Bayern a ty za Paříž. No my sa to dopravíme o anglické lige. No ale tak anglická liga je superliga ve skutečnosti a my sme hrali superligu. Chod do piči, no okej, to ti beriem. No a 4 kola před koncem sem vedl o bod ligu. A City vede taky, je to sice 5 kol, ale to je skoro stejný. Vedou taky o bod. Takže by to teoreticky mohli vyhrát. Je to pravda. Nebo měli, měli. Je to tak? Je to tak? No, já bych k tomu jenom přidal, že jakože doufám, že to nebude tak jako já, protože já jsem k tomu vyhrál i Ligu mistrů a to doufám, že si ty nevyhrál. No, doufám já, no. Takže tak. Čím jsem vlastně chtěl říct, že jsem vyhrál jako ten hlavní double. A počkej, a Liverpool je ve finále FA Cupu, ty jsi byl taky. Tak to by mohli prohrát stejně jak ty. Je to pravda. Takže jsme takhle vlastně lidem řekli, jak to dopadlo v té první sezóně na manažera. No, akurát, že Liverpoolu nemůže skončit nakonec třetí v lize. Já jsem nakonec skončil třetí. To je pravda. No, tak to bude jediná změna. Asi ano. Asi jo. A ke Chelsea teoreticky ještě má šancu, no. No, hodně teoreticky, no. No, takže tak. Takže tak. Ale tak třeba budeš v příští sezóně lepší, Liverpool se taky zlepšuje postupně. Jo, určitě ano. Progres. Yes. Progres. James Ward prostě tam ničí za mě. Nejlepší záležitost na světě. U mě je Messi nejslabší křídelník na světě, ale to je na dlouho. Průměrák. Rangnick se loučí s prvou čtvorkou. Vo čtvrtkovém stretnutí 37. kola privítají FC Chelsea. No, to je 34. kola. Ano. Privítají FC Chelsea, to je vlastně včerajší zápas. A na 6. mieste zaostávajú o 6 bodov za 4. Arsenalom, ktorý odohral o zápas menej. 3. Chelsea má pred United 11 bodový náskok a 2 duely k dobru. Ježišmária. Rangnick.
Nemyslím si, že má význam špekulovať o našej účasti v budúcom ročníku Ligy majstrov. Musíme byť realisti. Ak aj zvíťazíme vo všetkých štyroch zostávajúcich stretnutiach, nemáme to vo vlastných rukách. Môžeme však ovplyvniť naše výkony, aj pre nasledujúcu sezónu je dôležité, aby sme túto zakončili najlepším možným spôsobom, povedal Ralf Rangnick. O top 4 sa asi baviť nemusíme, to je už úplne stratené, to by hej úplne Arsenal, ani nie že zarzenalovať, ale to by musel zarzenalovať a Tottenhamovať dohromady. Aby to tak pokazilo sa, tomu fakt už neverím, ale ja by som možno tak chcel trochu preletieť na inú tému, tiež spojenú s Ralfom Rangnickom. On teraz dáva dosť také vyjadrenia o fungovaní klubu a jak som šiel zo školy, ty vole, Klopp podpísal nový kontrakt? Ty pičo. Nepodpísal, řeší sa. No, budeme v piči zase. Ďalšie 4 roky, no nevadí. Možno za tie ďalšie 4 roky vyhrajú aspoň jednu trofej. Druhé FA Cup. Rangnick povedal, v mojich predchádzajúcich kluboch sme nikdy nepodpísali hráča bez súhlasu manažéra. Som si istý, že toto bude platiť aj u Erika ten Haga. Spoločne s vedením, náborovým oddelením, scoutingom a pravdepodobne mnou a manažérom vyberieme tých správnych hráčov. To je jeden citát. A potom bol ešte jeden citát, v ktorom rozprával vlastne to, že ešte nevie, ako bude úzko spolupracovať s ten Hagom, ale že dúfa, že to bude akože... Akože to bude úzký vzťah, alebo niečo v tom štýle. Takže... Jo, ja som dočetl u Fabricia. No presne, u Fabricia to bolo, presne, a nebolo to na Devil Page, spravedlňujem sa. Tak ja sleduju jenom Fabricia, takže tam moc... Hej, takže on teraz tak dosa o tom vyjadruje. A... No. Tak som chcel tomu naviazať, že pevne verím, že toto je nejaká tá správna alebo správnejšia cesta, ktorou sa má vydať... United, no. Chápeš? Jo. Snáď. Uvidíme, snad jo. Mm. Uvidíme. Každopádne to 4 je podľa mňa už úplne mimo, akože. Mm. Úplne. Ja už by som bol najradšej, keby sezóna skončila, kámo. Fakt. Tak pro mňa už skončila. No. Tam ja už ani nekúkam na ty zápasy, akože United. Zbytečne bych sa jako nervoval, takže... Takže to... Ale je to, keď zaujímavé v Taliansku, Inter predvčerom prehral, respektíve pre nás včera. Koukal som na to, nebo nekoukal, ale jakoby sledoval sem... A videl si, čo urobil bránkár Radu? Ne, ja som koukal jenom na live sport. On právě, netrafil loptu, on neodkopol loptu a do vlastnej brány to spadlo, kámo. Jako Handa? Radu, dvojka. Handa vraj, že mal nejaké zranenie, že musel byť iba na lavičke, že nemohol chytať. Chytal Radu, kámo, a on neodkopol loptu. Alebo neviem, či mu preskočila, alebo... Teď si vám, kámo, že tímhle prohreš titul, že jo? Ty píče. Ale s ACčkom má ešte ťažký los, kámo. Ja viem, no a má jenom 2 body náskok. No, to je málo. Ale remíza by mohla stačiť. Lebo oni myslím, že majú lepšie skóre, ak sa nemýlim. Je to možný, no, to neviem. Čiže asi si môžu dovoliť raz remizovať. Aha. Čo je už pozitívne, určite áno. Zas ACčkom má iba 4 prehry, to zase nie je také. Nemajú lepšie skóre, ale zase neviem, či tam nerozhoduje náhodou vzájomný zápas tej talianskej ligy. Neviem, to je v každej lize iný, no, takže to je práve také slovo. Každopádne, ACčko, here we go. No asi. Mm. Ale inak, keď si tak budeme povedať, že vlastne už je skoro všade rozhodnuté. Top 4 v Taliansku uzatvorená. V Španielsku dá sa povedať, že deto. Tam neočakáme, že Betis sa vyšplhá. Tam už je to asi tie zatvorené. V Nemecku top 4 asi nie, o titule rozhodnuté, zvyšok nás tak nezaujíma. Vo Francúzsku PSG vyhralo titul, zvyšok nás nezaujíma. A potom Anglicko, tam top 4 je Arsenal versus Spurs a City Liverpool. Ale keď sa vezmeš, tak tie ligy sú už dosť také, akože minimálne v tom boji o titul. Akože v boji o titul sú niektoré zatvorené, niektoré otvorené a top 4 to je tiež také, že už nie je tak veľa tých zápasov takých, že o niečo sa hrá. Souhlas, no, už není. No keď teraz, hej, ako Juventus, ako nepozerám veľa ich zápasy, ale nemáš už ambíciu ani dôvod si pustiť Juventus napríklad, hej, škrtne ti. Real vyhrá titul ďalší týždeň. Už potom tiež v lige nejako hrotiť ich nemusíme. Ďalej, Barcelona, prakticky tiež už o nič nehrá, už to je také, vieš,
už to tak vidíš, že ta sezóna finišuje, že už je tam tak pár zajímavých zápasů. Vieš, že? Přitom tohle je většinou nejlepší část té sezóny, když ještě o něco jde, tak je to ta nejhezčí část. No ale ide, ale ide, ale veď ideš, samozřejmě budou to nervy, ale už prostě nie každý tým hrá o něco. No, budou to nervy jenom v Itálii a v Anglii, zbytek už je hotovej. No, pro takého, ale povím to, diváka, kterou zajímají ty velké týmy. Někoho možno zaujíma boj o top 4 v Německu, hej? Mňa boj o top 4 v Německu až tak nezaujíma. Jirka, naše legenda, kterou jsme teď dlouho neměli. No, tak možno jeho. Ten určitě. Ten by koukal na Gladbach Bochum, než semifinál Ligy mistrů. Takže je to možné, ale vím, že tu takovou. A co je vůbec s Jirkou? Proč nemáme vůbec tak dlouho, jsme ho neměli v podcastu? Proč ho nepozvem někdy zase? Mně Jirka písal, že už až tak nesleduje tu německou ligu zase. Fakt? No. A co kouká? Nevím. Tak se ho zeptej. Dobrá. A tak Jirka nefandil nikdy nějakému klubu, víš? No, on sledoval jenom německou ligu. No. A tak co sleduje teďka místo německý? To asi všeobecně fotbal. Rakouskou. Ne, Jirka byl dobrý, mě bavil. No. A to byl taky jediný, kdo měl takhle obecný přehled o Bundeslize. Jakože no, to je pravda, no, to je pravda. Kámo, jsme pustili Gladbach a on věděl úplně všechno. Hlavně o Gladbachu věděl věda, no. No tak no, ne, že věděl jenom o Gladbachu, ale tak to bylo s tím, že Gladbach byl v Lize mistrů a my jsme je sledovali, takže jsme je streamovali. Mm-hmm. To podle mě nebylo o tom, že by věděl o Gladbachu víc než o ostatní. Podle mě věděl o Gladbachu byl viacej. Nevím. Mně přišel jako fanoušik Gladbachu, keby mám definovat jeho fanoušikovskou orientaci. Přišel jako fanouškovskou orientaci, cením. Mně přišel jako fanoušek německého fotbalu a zrovna jsme koukali na Gladbach, tak přirozeně fanil Gladbachu. Aha, ok. Ale nevím, jakože nevidím mu do hlavy. Mm-hmm. Takže sezóna finišuje, z velké části rozhodnutá a pojď teraz ty. Jo. Rudiger opustí podle Tuchela po sezóně Chelsea. Prakticky to už je potvrzená věc, jenom se řeší kam. Řeší se kam. Situace je taková, že Antonio chce z klubu odejít. Informoval mě o tom v soukromém rozhovoru. Dali jsme do toho všechno, já i klub. Kvůli dalším věcem okolo jsme ale už nemohli více bojovat. Bez sankcí, abychom aspoň mohli v jednání. Kokos. Jo, bez sankcí bychom mohli aspoň v jednání dál bojovat, ale takhle máme svázané ruce. Nebereme to ale osobně. Je to jeho rozhodnutí, je naší klíčovou postavou a zůstane to tak až do konce sezony. Je to ale zklamání. No, to je ale obrovský odchod. Jako Rudiger je. Víš, že Christensena se moc neřešil, že to je takový dobrý, tak širší kádr. Ale jako Rudiger je velká věc a velký odchod a klíčový. No, celá ta obrana, celá obrana rozsype. No, hele, za mě to, že odejde Christensen, není podle mě zas tak jako klíčový. No, nie, že, ale prostě, jsme, ale letos on je jalovej prostě. Ale prostě pojďme si úprimně, prostě ale stále to je tretí kámo, čtvrtý stoper. Tretí lomka, čtvrtý kámo. Odejde ti ještě Aspi, který je tretí alebo čtvrtý? Aspi už podepsal, ten zůstane. On nepodpísal, kámo. Jo, podepsal. On mal iba klauzulu, která mu to predložila o rok, lebo odohral počet zápasů. Aha, no ale každopádně jako má prodlouženou smlouvu. No na další rok, ale to neznamená, že neodjde. A tak pak už se nebude podepisovat, že jo? No a to neznamená, že neodjde v letě, kámo. Jo, takhle to myslíš, že by odešel za nějaký prachy, jako? No jasné, tak on odjde za 5 milionů, kámo, do Barcelony. Aha. Určitě, kámo, odjde a spíle. Nemyslím si. Určitě, ano. 100%. To prostě ta klauzula jednoročná, kámo, nehrá rolu. Aj Patrisovi Evrovi, kámo, predložili takto zmluvu a odišel potom za 3 milióny do Juventusu. Uvidíš, prostě Azpilicueta. Tak to je, protože ho chtěli pustit a už ho tam nechtěli, že jo? Azpilicueta ale těžká, lebo to je prostě klauzula na základě počtu zápasů. Ale podle mě, keď Aspi bude chcet odjít, tak máme sázku. Či Aspi odjde, alebo ne? No, za mě Aspi zůstane. Jakože nastoupí, nebo neodejde prostě v létě, takhle to řeknu. Za mě odjde. No, tak se můžeme. Ale počkej, ale zkontrolujeme ten kontrakt. Ale myslím, že to bylo iba ta opcia. Keď podpísal nový kontakt, tak akože on dvojročný, tak samozrejme, že neodíde. Ale si to musím overiť. Jo, iba one year extension na základe zápasu. Jo, tak odíde. Jo, tak poďme sa vsadiť. Ja si myslím, že zůstane totiž. Takže Aspi, když máme sázku po dlouhé době, no. Azpilicueta a letní přestup. Nahoře je, že Leo Messi stále prehrává
14 gólov nedá už ani keby sa mal po toto. Nehovoriac o tom, že má stále menej gólov ako De Jong. Cením. No a kámo, ja tým mám třeba jednu sásku, na ktorú som úplne zapomňal, vidím, kde je napsanou, že s Lícem, a jak nie je na tom Líc vôbec? 16. Ty vole, furt môžu se stoupit, no, kurva. A ja mám čo, že zostúpia? Ja, ty máš, že se stoupí a že se udrží, no. Na to som úplne zapomňal, že sme sa stoupili. A ja to úplne. Mám tady, no. Ale tak oni chytili pod novým manažérom dobrú sériu, no. Kámo, kolik má Čupo průměr gólu na zápas? Kámo, určitě má viac ako Ronaldo. No, asi jo, no. Ale mrkni schválně, třeba jestli nehrál teďka nějak hodně. Nehrál. Asi ne, no. Čupo má iba v Bundeslige? Ty celkovo to máme. Nemám tam napsaný, no, jakože, takže asi celkové. 44 minut na gól. 44? Ve všech soutěžích, jo? Jo. To jak to aj nekoukej na Ronska, tak to je úplne psycho, už tak to vyhraješ určite, no. Ty pičo. Cením túto stávku. Tak to je Magor. Extrém, no. Ja necením tú stávku. A kámo, Depa je furt nejlepší strelec z Barcelony? No, tak tam kámo, tam Alba tým zamiešal, hej chuj. Kámo. Nebolo to ve všech soutěžích. To bolo vo všetkých soutěžiach, chvala Bohu. Jo, mám tady napsáno v Lize i Lize mistrů. Tak máš to nehraj, Alba mi už ani nehral. A jo, to je pravda. No, tak mám tady ligu a ligu mistrů, takže Evropská liga asi ne, no. Nie, tak to už... No. Počkaj, zjistím, že koľko má Alba v Evropské ligy a pre toho sa rozhodnem. Ne, tak proste liga a liga mistrů je tady napsáno, takže Evropský pohár no, celkovo má proste, celkovo má proste 11 gólov za Barcelonu v tejto sezóne. Kdo? Alba. A Depay? Ale neviem, či aj Evropské ligy. Neviem, ja som dal iba, že stats by club. Vieš. Jo, jo. A... Tak poďme ve všech soutěžích prostě, no. A Depay má koľko? Poď Memphis. More vyčaruj tam ešte nejakú pensku. Kámo, poď Depay to. Koľko máš? 11, kurva. To bude vo... No ale to znamená, že vyhrávam ja, že jo? Prečo? Však obaj majú 11. No to jo, ale ty si řekl, že bude nejlepší střelec. No, že bude najlepší, bude na prvom mieste, kámo. No, nebude, bude na dělenom. No, na dělenom prvom mieste. Takže není nejlepší. Je najlepší, kámo. Ty si špína. To máš jak na olimpiáke. Když je na dělenom, tak není. Jakže nieká, to máš jak na olimpiáke, dve zlaté medaily. Je to dve najlepšie. Kámo, ty si těžká špína, he. Ale ja, kámo. Bude, no ne, tak za mě, když je nejlepší, tak by měl být sám nejlepší, že jo? Tak to znamená, že to máš prostě, keď máš jednotku, že najlepší strelci, tak máš jednotku a máš tam dve mena, kámo. No dobře, a jednotka tak počkej, je najlepší. A dobře, ale počkej. Takže v momentě, když je tam naše 10-bodová sázka o Salaha, nejlepší střelec Premier League, takže když Salah a Son budou mít stejně gólu, tak já tu sázku furt vyhrávám. Nie, tak tady to bude, Salah je nejlepší střelec. Tady to nie, lebo já se povím, že já jsem povedal, že nejlepší bude hoci kto jiný. To znamená, že to vlastně bude stávka, která skončila remízou. Lebo a jeden vyhrál, a druhý vyhrál, kámo. Ale tady jsem taky vyhrál já. Protože jakoby on je nejlepší, ale někdo jiný má stejně, takže to je jaký remíza. Potom ano. Já nevím, jak ta stávka je formulovaná. No je to tak, že Depay bude nejlepší střelec. No a je Depay bude nejlepší střelec. A je nejlepší střelec. No dobře, ale tak v tým mojí mám, že... Záleží o to, jak že... to je formulované, kámo. Depay, no, tady napsáno. Nejlepší střelec Premier League nebude Ronaldo, Kane, Salah ani Lukaku. Ano. Takže v ten moment vyhrou stejně já. Protože Salah bude. A tady je napsáno, že nebude. No ano. A bude naděleným, ale bude. Ano. No okej, tak se aspoň se také ujasníme, dobrý. Abych věděl. Jako on stejně jako Son nebude. Ne, lebo když tam je, že nebude, to znamená, že nerátáme s tím, že bude na prvom místě. Okej. Lebo já si pamätám, že jeden rok dávali, kámo, tu zlatou kopačku, dávali trom hráčom, kámo. Úlet. Tam nevím, či nebol Salah, Mane a Aubameyang, kámo, traja či neboli v jeden rok. Mane, že jo? Alebo Mane, no sa mi zdá, že to bol on. Ako máme tady dosť, ty vole. Jako dosť těch sázek, dosť som toho vyhrál ja, ale máš tady i dosť, ktorých si vyhrál ty. Ale ty si pre mňa vyhrál viac, hlavne s tým De Jongom a s tým Messim, ty pičo. Tak De Jong byl za jeden bod, že jo, to je jako jedno. Pro tebe byl za tři, pro mňa byl za jeden. A tak to ešte môže výsť, kámo, tam je iba gól rozdiel, myslím.
Myslím, že dva. Ne, tak Messi teraz dával gol, nie? V strge týždňa. No, ale myslím, že to bylo o tři, teďka, že je to... Teďka, že to nehovor, to je teraz o dva. Tak to má úplně nasereš. Koľko má Messi až? 4 v lige. A De Jong? 6. Ne, kámo, nemůže mať De Jong 6 v lige. Hej. Má 6, vole? Určitě nemá, kámo. Ale jojo. Ty pičo, 6. No, vidíš. Ano, kde on má boj, ty vole, tam ničí dole, oše, škoda, že nemá desítku, ty vole. No. Rudiger byla téma. No, to už, jakože, no tak odejde, budou v píči, no, Chelsea. Co s tím jsme předpustili, že Rudiger a Azpilicueta Barcelona a Aubameyang dále přistala z Premier League. No a tam sa proste asi rieši ten Real Madrid. Asi, to už je vlastne Huey Go dával Fabricio, ak sa nemýlim. Jo, on pôjde do Realu. Čiže pôjde do Realu, asi s Alabom teda. Ty vole. No, nebo Militao, že jo, to je otázka. To je tiež otázka. Ale jako za mňa Rudiger bude jednička, otázka, kdo bude hrať s ním. A podľa mňa je inak aj dosť taký variant, že tým pádom, keďže zrejme odchádza Marcelo, jo. Tak podľa mňa Alaba bude z veľkej časti aj alternatíva na ľavom bekovi. A Militao napravím. Je to dosť možné. Jako je to dosť možné. A keď podľa mňa kúpia skôr nového pravého beka a Carvajal bude dvojka a na ľavého podľa mňa nekúpia nikoho. Jo, takhle, že by Carvajal... A na ľavého podľa mňa nekúpia nikoho, budú mať iba Mendyho a v prípade toho tam bude Alaba. Ja si myslím takto. Lebo na ľavo nepotrebujú, lebo majú proste Mendyho, tam to je jasná jednotka, ale Carvajal aktuálne nie je jasná jednotka, je to skôr jasná dvojka. Aha. Tak prečo nahradzovať Milita Carvajalom, chápeš ma, Carvajala Militaom? Môžeš kúpiť rovno pravého beka, Carvajala si necháš a Militao tam môže byť úplne že v tej krízovej situácii. Ale podľa mňa Alaba si niečo zahrá podľa mňa ďalší rok aj na ľavom bekovi v Reále. Je to dosť možný, no. Je to dosť možný. Lebo mať trojicu, akože Militao, Alaba, Rudiger, hrať dvaja. Či? Asi veľa, ne? Ale, tak sú to tři stopeři, ako proste. Jako takhle, otázka, další vec je, že na stoperu sa nejmíň točí. To je jako takový, ale zase, víš co, letos je třetí stoper na čo, ty vole. No. A hraje docela dost, jako. No, jasně, že hraje dost. Takže... A i ty důležitý zápasy právě, takže ono jako není od věcí. Ale co jsem zvědavý, je fakt Rudiger v dvojčlenom, jako v dvojici, v La Ligue. Fakt jsem na to zvědavý. Jo, já souhlasím, já jsem na to taky zvědavý. No, já si myslím, že bude dobrý, ale... Myslím, že bude dobrý. Já mu věřím. Takže tak pojď toho, Everton. Nekoncepčnosť dlhia chaos. Everton sa potápa. Máme tu aj vyjadrenie Jana Muchu, to je vlastne slovenský gólman, ktorý hrával v Evertone. Mimochodom, on zariadil to, že City nevyhral titul v roku 2012-13, že ich obral úplnú šancu. Klub sa radikálne zmenil a nemá nič spoločné s tým, v ktorom som pôsobil ja. V tom čase bol trénerom David Moyes, ktorý mal veľké rozhodovacie práva a pôsobil tam už 10 rokov. Nový majiteľ Farhad Moshiri začal ihneď po svojom príchode pravidelne meniť trénerov a všetko sa v mužstve začalo robiť inak ako dovtedy. Keď som tam bol, tak v Evertone bola jedna veľká rodina a z tejto atmosféry ťažil celý klub aj na ihrisku. Cítil som sa ako doma a všetci tam držali spolu. Neboli k dispozícii také financie ako teraz, no malo to svoju tvár. Dnes ju klub po všetkých tých zmenách nemá. Snaží sa byť komerčný a mať okamžitý úspech. Vidíme, že to skrátka nefunguje. A či bude Premier League v budúcej sezóne bez Evertonu? Futbal vie byť aj taký a stať sa môže hocičo. Kto vie, možno im to pomôže vrátiť sa späť k základom. Klub nie je veľmi zdravý, má dlhý a každý rok podrukuje veľké straty. Možno by to bolo k ich prospechu, ale bol by som veľmi nerád, keby taký veľký a tradičný klub nehral medzi elitou. Vyjadrenie, ktoré jednoducho asi dáva zmysel. Ja sa len nestotožňujem s tým úplným záverom. Ja si to napríklad prajem, aby Everton nebol medzi elitou. Ale inak sa podpisujem vlastne pod všetko, čo tam vlastne povedal Jano Mucha. Jo, souhlasím s tím. Taky. Tam není moc, tak my tady Everton kritizujeme jako pravidelně. Je to kandidát na sestup ze zkušený pětky. Takže to mluví samo za sebe. No, vidíme, ale kámo, to je ještě nejhorší. Že zkušená pětka je prostě zkušená pětka.
To znamená, že keď Everton vypadne zo skúšenej pietky, tak tam to niekto bude musieť automaticky spadnúť. To nemôže byť skúšená štvorka. To nemůže, no. A nebo tam teoreticky bude moc prostě zůstat ten Everton, když bude ve druhé lize. Nechci tam nikoho dávat na sílu. Já by som dával, prostě to je 5 nejhorších, kámo. A tak koho tam chceš dát, jako víš co? No, najdeme si někoho jiného, kámo. Já zvím, že někoho najdeme. No tak najdem, no. Kokos, OK. Mně to přijde jako, že mně to přijde jako také logické. OK. Stalo sa, že niekoho nájdeme. Ja vám aj ti garantujem. Jo, niekoho nájdem. Garantujem ti to. Určite, jo. Proste niekto príde s tým, že 30 plus ročný iba bude podpisovať a už bude automaticky v prvej peťke. To je taký true, no. Kieliny... To uvidíme. Třeba Inter to zajebe v lete. Podpíše 38 ročného Modriča po 10 rokoch záujmu. Tak ale to bych vůbec nehodnotil negativně. No koni, ale já len vravím, že 10 rokov chcú Modriča. A Messi ho už mimo. Jo, Messi už asi nechtí ani od nich. No, je to dost možné. Nebo chtí možná Chiellinyho. Ten potvrdil odchod z reprezentace. Chiellini se za Itálii poprvé zahrál v roce 2004 a celkem nastřádal 116 reprezentačních startů. Ve Wembley se rozloučím s národním týmem. Triumf na mistrovství Evropy byl mým reprezentačním vrcholem. Rád bych se s Azury rozloučil nějakou pěknou vzpomínkou. Určitě se bude jednat o můj poslední zápas v italském dresu. Škoda, že neskončil potom Euro. Bylo by to hodně stylový a upřímně s nějakou sebereflexí to jako měl udělat. No. Chcel World Cup, kámo. Já vím, no. Ale víš, že skončit po vítězném Euro, když ti je za chvíli 40. Ale ísť na World Cup, kde by si bol prostě jeden z najväčších favoritov, a už je to vlastně o rok, to nebolo o dva, to netreba zabúdať, že to je vlastně World Cup, je vlastně už teraz. Že on túto sezónu ešte odohrá a World Cup je už hneď na začiatku sezóny, dá sa povedať. No, v prosinci. No, už v novembri, kámo. V decembri už končí, v prosinci. Takže, vieš, to je... No, nevím, no, akože mohli jít, ale akože by to skončilo tak, že by ešte vyhrál mistrovství sveta. Víš, ono je to iba rok, to nie je dvojročný. Keby to bol dvojročný interval, tak jasné, že Chiellini by už na to kašľal. Ale kámo, keď to ťa delí od majstrovstva sveta iba jeden rok, tak to... Asi jo, asi jo. Stojí na zváženie, podľa mňa. Vieš. Určite. A je to ako rok a púl, ale ako jo, no. No, ako rok a pôl, ale chápeš, no. Jo, asi chápu, jakože no, ale zase skončit, víš, že takhle stylově potom, že vyhraješ mistrovství Evropy, je to úplně jiná rozlučka, no, než, víš, jaká je šance, že vyhraješ to mistrovství světa? Já vím, že je malá, ale vím, že už jsou hrozně blízko ty World Cupy a zase stále ani ten World Cup nehráli jakože poměrně dlho, takže za Chiellini určitě by si tam rád ještě chcel zahrať vtedy v tom 2022. To je pravda, že oni hrají naposled snad 2-6 nebo kdy, ne? Ne, 2-6 nebo to ne, se, ne, se naposledy dostali do vyřazovací části. Ano, 2-10 vypadli s námi v skupině so Slovenskom. Aha. A 2-14 kámo vypadli opět v skupině s někým. Jo. Sa mi zdá. Takže oni tam nehrali, kámo, reálně jakože kurva dlho. Takže já zase chápem tu motivaci z jeho strany. Jo, to je pravda, když to řekneš takhle. Tak a hlavně, když si vítěz mistrovství Evropy, že fakt tam jdeš jakože nielen tak, no. Aha. Pak vypadneš s Moldavskem. Alebo s Portugalskem. Sí. Oni vždycky vypadli. S Moldavskem? Ne, nemohol by kámo Moldavsko kvalifikácii na majstrova sveta. Si blázon. Ty si kokočak, jo? S Macedónskom, tým Moldavskom, hej. No tak to je jedno, vole. Tak to není jedno, kámo, Macedónsko a Moldavsko, ako ti v drbe. Kámo, tak ako oba dva sú úplný tragédii. Tak podľa mňa v Moldavsku len pred 5 rokmi vymysleli loptu. No, a tady jednou prostě tak prohráli, kámo, tak dobrý, tak z Makedonii, tak kámo, tak vypadli z Makedonii. Tak Makedonie má panděva, kámo, jebe. Ty pičo, panděva měli před 15 lety, když Mourinho vyhráli k mistrům naposled. No a stále ho tam mají, víš, jaký je dobrý aspoň. Tak on tam furt hraje panděv, jo. No, určitě. Ty vole, když tu ligu mistrů vyhrá, mu bylo 30, jak mu bude taky 50, vole. Kámo, určitě na panděv repre. Já nevím, že panděv nehrál v repre. 100% tam byl panděv, já nevěřím tomu, že to je prostě ikona. Goran. Asistent trenéra. Kámo, Pandio hrá stále v Parme. Ty pičo, kolik mu je, ty vole? 38. Za chvíli 39. Ty pičo. Co myslíš, že mu je víc teda? A koľko si myslíš, že má Pandio rokov? No já jsem myslel, že mu bude na 40. Tak protože on, když vyhrál tu Ligu mistrů, tak mu teda nebylo za stolik. Protože to je 12 let zpátky. Tak to jemu nebylo ani 30 tehdy.
Já jsem právě myslel, že už tehdy, když vyhrál tu ligu, myslím, že Pandio, kámo, takže... počkej, hrál? Ne, kámo, Pandio no, už skončil. Tam byl. Už skončil. Pandio hrál poslední zápas na Eure proti Holandsku. Ale v repre skončil. Áno, v repre skončil. Takže on už, tu po Eure skončil. Štýlovo. Aha. No? Škoda. Škoda, a mohla ešte jedna mistrovství sveta. Si predstav, že by Pandio rozhodol proste baráž v portugalskom finále, hej. Ty pičo. A poslal by Ronska domov. Ty pičo. Kieliniho a Ronaldo. Kieliniho a Ronaldo by vystredal. A ten Ronzek jenom, ty vole. Ako ja úprimne verím tomu, že keby proste Macedónsko postúpil cez Portugalsko, tak Pandio by ešte sa vrátil do repre, kámo. No to je možné. Je to dosť možné. Je to dosť možné. To je úlet, to je vole. Pandio král hrozný. Poď. Abra. Ty pičo. Abramovič chce kúpiť krachujúci veľkoklub. Denník Daily Mirror tiež tvrdí, že ruský oligarcha sa dohodol na predaj Chelsea, ale nemení sa vzdať investícií do futbalu. Jeho cieľom je teraz Valencia a má v úmysle dokončiť transakciu ihneď, ako sa vyrieši predaj The Blues. Valencia sa pod vedením súčasného majiteľa Petra Limu a jeho spolupracovníkov ocitla v mimoriadne ťažkej finančnej situácii. Z klubu, ktorý pravidelne bojoval o európske poháre, sa netopiere, stali priemerným ligovým tímom, ktorý má finančné a formálne problémy, ktoré situáciu ešte zhoršujú. Podľa Plaza Deportiva je situácia natoľko vážna, že je ohrozené aj dokončenie dlho odkladanej výstavby štadióna. Klub sa dostal do finančného konfliktu s mestskými orgánmi a jediným spôsobom, ako ho vyriešiť, je zmena vlastníka. V súčasnosti sú podľa dostupných informácií dvaja potenciálni kandidáti. Ja priznám sa, že neviem, ako tie sankcie fungujú, či to má iba v Británii Abramovič zmrazený ten majetok a v Španielsku nie. Má. Takže iba v Británii. Jo. Takže logicky asi môže inde. Což samozrejme neznamená, že mu to nemôžu zmraziť inde, ale zatím to má jenom v Británii. To je ďalšia vec. Ale my sa na to pozeráme v tomto podcaste čisto skrz futbalové tieto. A pre španielskú ligu by to bolo určite veľmi pozitívne, ak by tam prišiel... Obrovský, no. Manažer, ktorý by nemal ambíciu iba predávať hráčov, ale ktorý by tam chcel v tej Valencii tých najlepších hráčov udržať. Jo. Hej, lebo teraz najlepší hrať vo Valencii proste chce ísť do Realu alebo Barcelony. Ale keby proste prišiel Abramovič a povie, no tak ale my ti dáme... Nebo do West Hamu. No alebo do West Hamu. My ti dáme 400 tisíc, keď budeš hrať za nás mesačne, tak ten hráč si povie, ty vole, tak ja tú Valenciu skutočne milujem. A ostanem. Asi, na Del Piera a ostanem. Takže to by bolo veľmi dobré, keby Valencia mala opäť takýchto srdciarov v týme. Je to tak? Mohli by tam mít pár srdcařů, no. No, a proste fakt mať La Ligu, kde by boli 4 top mužstva, počítam aj Atleto, bolo by to zaujímavejšie, určite áno. No to je ako stopro, by to bolo zaujímavé. A zaujímalo by ma, akože by sa Abramovič s tým vysporiadal, pretože do Chelsea prichádza 2-4, trošku iná doba. A hlavne i ty finanční fair play a všechno tohle, že jo, bylo to proste iné. Iné to bolo celé. A jednodušší bych řekl. Určite jednoduchšie. Ale určite by to bolo minimálne fajn sledovať. A fakt by to tej španielskej La Ligy asi pomohlo. No. Hlavne vtedy, ak by fakt Valencia nemala akože chuť predávať tých najlepších hráčov svojich do Realu a Barcelony. Jo. A tak to by asi na začátku taky furt bylo. Víš, že by třeba nějaký prodali, ale koupili by nějaký jiný, víš, ale určitě by jako 100% by šli hodně nahoru. Neříkám, že by vyhrávali tituly, ale byl by to tam další klub, který by mohl do budoucna dělat prostě nějaký rozruch. To prostě by taky nebylo za rok, za dva ani za tři, že jo. By prostě trvalo nějakou dobu. Ale myslím, že top 4 by dali poměrně skoro. Hoci je tam Sevilla, je tam Sociedad a tak, ale myslím, že top 4 by dali určitě rychlejší jako v anglické Premier League, kámo. No, tak to je ako bez pochyby. To je jasné. Mimochodom, keď sme pri majiteľoch, tak AC Milano ide kupovať nejaká bahrajnská spoločnosť. Čo znie zaujímavé určite. No, uvidíme, co tam budú delať, ale zaujímavý to je. Záleží, jestli na tom nebudú jak Číňani, víš co. Je to dosť možné. Ale možno nie. Uvidíme. Ale přál bych im to určite, bylo by to skvělý. Ale přál bych si, aby ten titul vyhrál ešte teď. Ešte se Zlatanem a Zlatan ať skončí na vrcholu. Nie, Zlatan ešte pôjde Ligu majstrov vyhrať. No, myslím, ako v AC-čku ať skončí na vrcholu a pak môže ísť niekam inam. Vyhrať Ligu majstrov? No, ale ešte niekam, ne v AC-čku. Tak ďalší rok Arsenal vyhráva Ligu majstrov.
To je pravda, takže musí do Arsenalu. No. Je to pravda. A potřebuji útočníka, takže. No, vidíš. Ty jsi vzal Zlatana do Paříže ve zpátky. Taky velký návrat. Čo? No v manažerovi. Já řekl, kde zase? No ty miešaš futbal, osobný život, manažera, čo sa už stráca. Dobre, že hráme FIFU ešte, ty vole. Začnem, vole. FIFU a Sims. Tak ty... Sims. Preč kurva Sims? Tak tam by bol ešte môj osobný život a ešte potom by bola rodina v Simse, chápeš? By som bol úplne v piči, čo rozprávaš. Jo, to je ono. Ja občas takhle si za to. Začúkať Sims? Začúkať Sims, ne. Ale FIFU jako bychom už mohli. A ty nemáš ještě to PlayStation? Nemám, ne? Kámo. Máš Xbox. Nemám, kámo. No. No. Musíš se na PlayStation, a tě můžu vyklepat. Ale Sims mám, keď chceš, můžeme si stáhnout. Nemám Sims, ale jakože můžeme si stáhnout. Ne, já si nepotřebuji, mě stačí manažer, ty vole. Kupíme si psa. Společnýho. Nazveme ho Runy. Ty pičo, špína. A nebudem ho koupat. A ten pes úplně špinavý, ty píčo, totální Runy, hej. A dáme mu zlatou rečec okolo krku. Ty píčo. Tak. Soused mu koupí lepší granule a půjde k němu. Váš pes vás opustil. No asi, kvůli granulím. Píčo. Část fanoušků Paříže bojkotovala oslavy titulu, cením. Přestože Paříž získala po sobotní remíze 1-1... Že jsou to riadne špíny a grůny, prostě. Rekordní 10. titul. Část jejich tvrdého jádra fanoušků opustila už kolem 75. minuty na protest proti vedení klubu Stadion. Mbappé jich rozhodnutí chápal, trenér Mauricio Pochettino ocenil, že se hráči po březnovém vyřazení v osmifinále Ligy mistrů zachovali profesionálně a došli si pro ligové prvenství. Počkej, já se jenom podívám na jednu věc. Jo. Kukus. Kde je Ligue 1? Mají jste 14-bodový náskok. A to jo, ale počkej. Tady si má něco úplně jinýho. Kukus. To tady bude pomalý. A ah, kurva. Oni odešli v 75. a Messi dal gola v 68. Jsem si říkal, že by ani neviděli ten gol Leoše, že jo, ty vole. A to stalo dva, ty vole, oni viděli jenom jeden, kuráci, vole. No tak nic, tak mi to nevyšlo, no. Jo. Pokud chcete slavit, slavte, pokud ne, tak ne. Jste zklamáni, naprosto tomu rozumíme, ale stalo se to už před více než měsícem. Chtěli jsme poslat vzkaz, klub to chápe, řekl Mbappé, který ale zdůraznil, že Park Princů opustila jen menšina fanoušků, která nepředstavuje všechny příznivce Paříže. Mám velkou radost, že jsme pro klub vyhráli další titul, jímž jsme vstoupili do historie. Pro všechny to hodně znamená, po obrovském zklamání v Lize mistrů to nebylo snadné, ale hráči se zachovali opravdu profesionálně a bojovali o titul, což se nám podařilo. Přidání dalšího titulu do klubové sbírky je opravdu důležité, titul by se měl ocenit, prohlásil Mauricio Pochettino. Koko jsem vlastně vyhrál titul Pochettino, každému to je jedno. Cením. Já mám taková vsouka, že mně se to asi nepáčí, to správání fanoušikou. Tam píšu, že kritizují vedení alebo něco také. A ještě tam vlastně napísané, že vypadli jakože v Lige majstrov, ale kokos! Oni nevypadli s Villarealom, jak Bayern. Kámo, však teraz sa pozri, akým týmom vypadli. Oni vypadli s Realom, ktorý nás proti City ohral 3-4. A to možno bude vo finále, kámo. Ja neviem, či tu si fanúška úplne tupí. Fakt, oni nevypadli s outsiderom, s Lyonom alebo s niekým. Ale oni reálne vypadli s týmom, ktorý má veľkú šancu byť vo finále a je semifinalista a niekde tam len do počtu. Tak ja neviem, akože niekedy ti los praje, niekedy ti nepraje. Akože ja viem, že oni sú z toho frustrovaní, ale to nie je Juventus, ktorý 3 roky po sebe vypadol, ja neviem, s Lyonom, s Portom a neviem s kým. Ale oni vypadli reálne s jedným z najlepších mužstiev práve teraz na svete. Aha. Tak ja neviem, akože určite to je sklamanie, ale kokos, že by som teraz odchádzal kvôli tomu zo štadióna, keď vyhrávam titul. Neviem, ako... Ja by som pochopil, keby fakt vypadli nejako zahambujúco. Jo. Ale vypadnúť s Reálom, hoci v 8. finále Ligy majstrov, akože...
Viem si predstaviť aj o horšie veci. No jasne, za mňa to je proste vec, ktorá sa stane, proste vypadne s top týmem. To proste tak ty, taký bol los proste, taký bol los. No. Jo, akože za mňa... Keby si mi vypadl... Protože to bolo osmi finále, že jo. Ja viem, ale tak dostal si reálne supera. No ja to chápu, ja to úplne chápu, akože víš, že tak co tam máš dělat, tak ako nezmieníš losa, jasne. A tak buď by vypadl reál, nebo Paříž, proste jeden mohol vypadnout a jasne, že ten druhý bude sklamaný, že jo. Ale nie je to ale hamba ten... proste, vieš, chápeš ma? Ne, to určite ne. A už, akože víš, i to ten titul, přece jenom ja chápu, že jako ten titul nikoho moc tam nezajímá, jo, ale jakože, víš, jako máš motivaci hrát vůbec tu ligu? Žádnou. Když ty vole fanoušci odejdou, když vyhraješ titul. Hmm? Když ty vyhraješ titul, vole pět kol před koncem a fanoušci odejdou ze stadionu, jsou nespokojení. Hmm. Cením. To je úplný vrchol. Mě už se neodchází, když třeba prohráváš, že třeba 5 minut před koncem prohráváš, tak fanoušci jdou, aby stihli bus. Hmm. Teďka už se odchází, že 20 minut před koncem, když vyhráváš titul. A ještě bych se povedal další věc. Cením. Že keby vypadli s tím Reálom nějako zahambujúco, že dostali 5 a 5, jako Barca vtedy s Bayernom, že dostali 8. Nepovím si, OK, tak dostať už hoci proti silnému týmu takýto výpras, áno, je to hamba. Ale uhrazí mi akože 3-1, 1-0. Ja neviem, tak ako, neviem, možno aj ma povedať taký príliš blbý, ale za mňa vypadnúť, hoci je v 8 finále, ale s top tímom, tak povie si OK, je to Real Madrid, ktorý je fakt veľmi dobrý. Nevypadol som s Villarealom, nevypadol som, ja neviem, s Benficou, ani s nikým takým, kokos. Tak los nám neprijal, ty vole, Real skončil druhý v skupine, tie sú to kreténi, mohli skončiť prvý, a, no a tak nejako nám to tak vyšlo, tak čo? Neviem, ako len za to, že to je 8 finále? Jo, ja s tým úplne souhlasím. Či vypadneš v 8 finále alebo štvrťfinále, stále ti to môže byť úplne oprdele. Jo, jako pro Paříž by fakt bylo nejlepší ta Superliga, pretože oni v lize, oni sa proste celý rok nudí. No. A když tady, oni proste letos čekali na 2 zápasy. No, na 2 zápasy, vyslovene. A oni nehraješ celý rok, no. Dá sa to tak povedať. Jako, no, jako trošku s nadsázkou, ale... No tak, ne, tak podľa mňa to je bez nadsázky. Tentokrát je to za mě fakt bez nadsázky, protože když ty fanoušci odchází, když vyhraješ titul, tak to fakt o nic nehraješ. No. Když vyhrál titul a jim je to úplně jedno, oni odejdou prostě stejně. Je to smutné. Je to tak, no. Se se divím, že si ty vole, ty... Plaky ten kompas? Ty šejci vybrali Paříž, ty vole. Jaký kompas? Ty jsi povedal, že City něco. Ne, já jsem neříkal City, já jsem říkal ty šejci. Aha. Jako ne, že by v City nebyli šejci, ale víš, jak to myslím. Víš, že proč si vybrali vlastně teďka zpětně, říkám, proč si vybrali tu Paříž, tyve? Že na tím možná tak nepřemýšleli. Podle mě v tom hrál skôr rolu, že je to prostě Paríž. No Paríž sám o sebe má štýl. Hoci realita, keď príde do Paríž, já jsem zase akože nebyl, teraz rozprávám, akože nebyl jsem tam, ale rozprávám o tom, ale realita v Paríž je dost taká údajně, by som povedal dost, že povie si Paríž, wow, štýl, ale že realita je trošku horšia. V tom Paríži. No, ale je to proste taký štýlkám, podľa mňa ten Paríž. Že podľa mňa PSG samo o sebe, aj keď ešte nebolo top, tak to proste malo niečo kámo o sebe. To je jo, Paríž. To, jo, to súhlasím, no, ale spätne si myslím, že toho litujú, že si vybrali Paríž. Protože teďka, kdyby byli třeba v tý Premier League, tak víš, tak podívej sa na City, kámo. City stejne ako Paríž nevyhráli furt Ligu mistrů, jo. Mm-hmm. Ale pozerá sa na ten klub úplne inak. Kámo, úplne, že City je braný ako totálne extrémne úspešný klub. A Paříž je braná jako taky, že oh, zatím se jim to nepovedlo. Mm. Ale u City, víš, drtí Premier League, to je za mě to bylo jakoby zpětně asi špatný rozhodnutí, no. Že oni můžou vyhrávat tu francouzskou ligu, můžou vyhrávat furt, ale nikoho to zajímat se nebude. No nebude, je to zatímco, pravda. Když vyhraješ tu Premier League, tak tam to jako zajímá dost lidí, že jo, to je trošku jako jiný svět. No určitě ano. On to je také prepojení, že prostě Paríž má jen trochu štýl, no. Ale je to pravda, proste máme tu, dá sa povedať, kámo. Že... Čo? Čo mi teďka prišlo do direktu. No. Že Adidas dělá boty, ne? Ano. Ultra boosty. Ano. Jakože to je jinak hrozně pohodná bota, jedny tady i mám, mm. Ale je to nějaká nová edice, jmenuje se DNA. Nie. Jako ty boty musím mít, ne. Nie. Kámo, jdu napsat do Adidasu. Potřebuji na spolupráci tyhle. Potřebuji promovat boty DNA, ty vole. Kámo, podle mě tyhle boty, ty jakože, já to pošlu, já ti to pošlu, kámo. Tak to bude hned vyprodaný, vole. Koupíš jiný lidi, co koukají na naše podcasty, vole.
A ty pičo, pa jsme zajebali kolekci jak svině. A víš, ajno v Čechách, víš, ty pičo, v Čechách se úplně líbilo. Česko a Slovensko, víš? A ve světě úplně nic ne. A Česko a Slovensko úplně vyprodaný, úplně beznadějně. To lidi skupovali z Francie. Počkej, já to najít, jestli to tam fakt je. Ultra Boost DNA. Bože můj. Kdyby mám taký pocit, že jakým tým lidem z toho DNA úplně zajebal, odkedy to rozpráváme. Ty pičo, fakt jo, Ultra Boost DNA. Kámo, ty pičo. Oni to mají nomé na webu Adidasu, nomé, že Ultra Boost DNA. No. Ty kokos. Toto my potrebujeme. Adidas boty Ultra Boost 4.0 DNA. Kámo. Já je mám, kámo, já je mám. To jsou ty bílí. Ho, pičo, mám DNA boty od Adidasu. Hej? Počkej, já ti ukážu. Počkej, já jdu pro ně. Jinak Klopp Ofiko podpísal kontrakt. Jo, viděl jsem. Tak jdeme v píči, hej. A ty si teraz na to přišel, že jich máš, hej? Jo, protože jsem je našel na webu. Čo, slyšíš mě? Ano. Hele. Akorát mi přišli vyčistěný z toho Fresheru. Shoutout Fresher, který čistí boty. Když si budete chtít vyčistit boty, běžte tam. Tohle jsou ty, tohle je ta edice 4.0. Bílý. Adidas Ultra Boost DNA. Mám doma. Yes. Kámo, protože čum. Koukej. Počkej. Čekuj, jo? Ano. Počkej, já to musím najít nahoru. Kde to je? Jo, hámo, to furt protáčí. Proč to není nahoře, kurva? Tady, hele. Mhm, jo, to jsou oni. Vidíš tam napsáno i to DNA? Jo. No? Adidas Ultra Boost 4 DNA. Kokos. A to jsi já nevěděl, vidíš to? Ne, já jsem to nevěděl a já už mám třeba 3 roky. Ty vole, ty máš 3 roky DNA. Ty pičo, kámo, a ještě víš co? Ty pičo, tady v těch botech jsem šel pěšky, no tak to máš úplnou story do píči. Tady v těch botech jsem šel pěšky z Brna do Prahy i z Brna do Bratislavy. Tady v těch botech, takže jsem šel v DNA botech pěšky, kámo. To je píče, vole. Tak jsem se pohotovej. Ty vole, já musím napsat, mám kontakt na tu typku, která dělá v tom marketingu Adidasu, jsem to s ní říkal, že tohle musím dostat na promo. Ty pičo, bude před každým podcastem boty DNA boty, ty pičo, chci všechny modely, všechny barvy, co mají. Jiný boty nosit tady nebudu. Ty pičo. Nás tím DNA kompletně zajebalo. Ty pičo, tak to je bomba. Však my nebudeme prodávat merch, my budeme prodávat boty, ty vole. Ty pičo. DNA boty. Já už normálně, já už len čakám, že čo ešte viac bude DNA, alebo kto viac sa vyjadri k tomu DNA. Kámo, a popis. Boty Ultra Boost pro každodenní nošení, ne? A jak máš vždycky popis těch bot, ne? Ano. Tak tady, první věta, přichází legenda. Gigi Buffon. Jej, ty vole, s těmahle botama, ty vole, Gigi. Gigi vyhrál tu, nevím. Ligu majstrov ne. Dobrá, Ligu mistrů, kterou nevyhrál. Ale kdyby jich nosil? Ty piče. No, kdyby měl tyhle nosy, tyhle streetový model Ultra Boost DNA se inspiroval jedním z nejpopulárnějších běžeckých bot. Víš, proč vyhrál Manchester City v této sezóně Ligu majstrov? To netuším. Lebo Ronaldo přišel do Manchesteru. Jo, to jsem četl, no. Že změnil DNA. Změnil DNA City. Je to tak. Ty pičo, já jdu odepsat. Kamo, cením, že mi to odepsal týpek, který má jednoho followera, teda poslal. Ty pičo. Daj mu aj ty follow. Ty vole, já sleduju 77 lidí, kurva, já vždycky musím odstraňovat, když začnu sledovat někoho novýho, hej. Vždycky hrozný boj, ty vole. A odepsal jsem mu, říkám, mega cením. Já sledujem. Ty pičo. Já sledujem 5. Dej ještě 2, sleduj. Prečo? Ať máš 7. Hmm. Jakože ty máš 7, já 77. Aha, chápem. Dej ještě někomu follow, Vilko. Dám těbe 6. Máš mě? Já vím. Teď to koukám. Teď akorát koukám. Jo, jo.
Kde je Natálie? Kamoška, moje najlepšia. Tak? Jo. On tam sleduješ jí? Čo? Sleduješ jí? Áno. No to právě říkám, že jí sleduješ. No jasná. Aha. Co je tohle? Tam jsou mačky, kámo. Mačky a futbal. Kámo, já miluji mačky, hej. Já radši psy. To vážně, asi bych píčo za mě. Kámo, ty máš radši kočky než psy. No jasné, kámo, já mačky úplně miluji, kámo. Jak by se mohl, tak já mám 15 maček na bytě. Klasické runy. Runy nemá mačky, kámo. No to je jedno, ale on bys taky určitě vybral jakože mačku před psem. Proč? Tak právě... Aho, kdo si vybere mačku před psem? Jsi úplný blázen. Hlasování do toho do chatu. Kámo, určitě mačku. Kámo, 100% musí vyhrát. Já vím, že vyhrá pes. Kámo, já pes vím, je nejvíc že... boží, však kočky jsou nejvíc arrogantní zvíře. A proto jich milujem, hej, kámo. Ty pičo. Oni ta... Not arrogant, just better. Je to tak, oni tak posledně prídu, keď sa chcú, poobtírajú sa okolo teba, vieš, a tak, a potom ťa pošlu, do piče. No, kámo, protože máš rád tu, jak se to jmenuje, sebedestruktivitu. Máš rád násilí, Vlko, určitě. To by se líbí násilí. Nie. A jsme doma. Aha. Nie. Vlko má rád násilí, jsem to odhalil tady. Je to tak. Kdyby jsi neměl rád násilí, tak máš rád psy. Je to tak. Protože ty k tobě přijdou vždycky, ty tě prostě mají rádi. I když máš špatnou náladu, i když nejseš dobrý, psi tě mají rádi. Psi jsou prostě nejvíc boží. A nemyslíš, že jsou taky, psi. Že srdiečkári? Psi? Může být srdiečkári? Může být, kámo. Ne. Čo keď oni nás chápu tebe vždycky a fejkujú, lásku jak rúny. Fejkujú lásku, bro. Áno, je to tak. No právě, že ne. Kočky jsou srdiečkáři, protože kočky, když jim přineseš dobrý granule, tak se k tobě tulí. Špíny jedny. Ale to pes, je tomu může dát, co chceš. Já bych přijel, pes je takový gigs a kočka je rúna. No, jak to tobě prostě přijde, když nemáš dobrou náladu, víš, řekne si, jest, tak jsem tady, víš, co, zůstane věrnej. Ale jako myslím klubu, ne manželce. No, alebo bratovi. No, taky. Gigs byl asi zlý příklad. Jo, asi jo, ale věc tou věrností. To věrností. No tak jak Scholes, jak Pája Scholes. Paja Scholes je verný, on oblizuje prsty svojej dcere na nohách. Co? Kurva, tak někdo jde. To jsi neviděl? Ne, to nechci vidět. Tyve, kurva, proč líže prsty dceři, ty vole, Ježíši Kriste. On je okusoval nechty. Ty pičo, uchláker starý, ty vole. Dana United. Ty pičo, já si tyve, jeden píchá brákovi segru, druhý líže dceři prsty, ty vole. No a pak jim padí, ty vole. Kurva. Tak dajky nějakého jiného verného. No, nevím, už radši končím, ty vole. Nechci, ty vole. Vybral dva příklady. No, každopádně pes, tým pes, jsem já. Tým mačka, fakt. Ale... Úprimně, vážně, seriózně. No počkej, komu dáš ještě ty dva followy, Vilko? Nevím. Někomu ještě dej, musíš mít 7. A komu jí dám? Nevím. Začni sledovat třeba Runyho. Vidíš. Ako je tu mám ne, pár adeptiek, ale... No, tak nějakým dvou holkám. Vyber dvě, nejzábavnější. Fíha. A těm. Tak po podcast nějaký je dobré? Nějaký vtipný, jo, a pak nějaký vtipný musí vyrát, ať je s nima sranda. Dobré. Tak. A jdeme zpátky do barcelonský, ne, do holandský Barcelony. Frankie de Jong nevylučuje odchod z Barcelony. Záložník z 27 zápasů pod Xavim odehrál jen 7. Co? Jo, dohrál, a jo. Dohrál jen 7. Xavi totiž De Jonga velmi často střídá... Jo, počkej, to je tvoje, ty vole. Nevím, ale už to dočítaj. A, ty, OK. Co se Holanďanovi vůbec nepáčí? Těto střídáňa, okrem toho prikázají... Zase! To jsme řešili před dvomi rokmi. Do 70. minuty. A v tom případě, ak Barcelona naháňá výsledek v zápase. Marka tvrdí, že v posledním zápase proti Rayo Vallecano byl hráč po vystřídání velmi nahnevaný. No, mě je odjedinaný případ. Čo? Deník uvědol, že nie je jisté, že záložník ostane na Camp Nou aj v budoucí sezóně. Velký záujem o jeho služby mají kluby jako Manchester United, Bayern Mnichov,
To je tečka. De Jong je počas léta ochotný vypočuť si ponuky. Marka okrem toho tvrdí, že Barcelona se predaju De Jonga nebrání, pretože by mohla slušne zarobiť a potrebuje finančne zdroje na kúpu útočníka. Ako informuje BBC Sport, Manchester United by Barcelone mohol ponúknuť... Yes! Marcusa Rashforda! Oh, let's go! Alebo Alexe Tese, toho berem taky, aby znížil prestupovú částku. Dneska šance. Kokos. Vymění ho za Neymara. Akorát za Vojtu. A ešte im doplatíme. Ty pičo, no ja si. Pojedu na karneval. Neymar s Neymarem. Pičo, a ten Neymar. Ej, dneska šance. Sme to... Už si zistil, kde je Vojta, jo? Tak ty si mi to posílal, nie? No to jo, tak teď už víš. No jasné. A čo som chcel povedať, že asi pred 2 rokmi toto riešili, že ty nemôžeš čítať slovenské texty, lebo zmeníš hlas. A teraz to opäť vrátilo. Takže poprosím už čítať iba svoje. OK. Ty si mi to řekl, že to mám číst. Ja nechtěl, ja som chtěl... No, lebo som nenapadlo proste, že zase sa vrátiš k tomu, že budeš meniť hlasy. A mením? No ja... A to nerobíš schválne? Ne. Ale si robíš srandu, kámo. Ja mám plnej nos, kámo. Dneska. Nie, ja to nie je plnej nos. Ty si keď čítaš slovensky, tak zmeníš hlas. Tak i výslovnosť inou. Jakú výslovnosť? Však máme úplne rovnakú výslovnosť. Ne, máte inou úplne. No. Jo, úplne. Yes. Tak co, vypočul si to? Nie, ja som mal jeden čas slúchatka takto dohora, že som ťa nepočúval. A to myslím vážne. A proč? Tak to sa nedalo počúvať, kámo, hej. Se ti to nelíbilo? Nie, to bol úplne hrozný prízvuk, ako ma jak retardovaný, keby si bol. Aha. Ale nie, úprimne, to fakt nerobíš akože schválne? No tak trošku tam ako natlačím na to, ale nemám. Nie, trošku, jo, natlačíš, jo, určite. No každopádne, co ten De Jong? Jaj, De Jong. Vymeníme ho za Rashforda, aby sme snížili cenu o 10 miliónov. Ja by som asi bol do hry De Jonga. Ale nie, ja to poviem takto fakt vážne, že je to jednoznačne len kvôli tomu, že prichádza ten hák. Nič to iné. Není, pretože už to řešilo dávno predtým, kámo. Neriešilo. Ne, jo, řešilo, fakt jo. De Jong sa řešil skoro celou sezónu, akoby. Ale nie do United, nebo, že iba, že chce, že ne, jo, ne, fakt i do United, akože fakt jo. Kámo, otevři si Google, uvidíš tam, že nebyly to žádný potvrzené informace, ale bylo to. Ja som to videl už niekoľkrát na netu, už dávno. Tak riešilo sa to, lebo my sme to riešili v podcastu, že De Jonga možno strelia za prachy a podobne. Ale ja som nikdy United... A řešil sa tam dosť aktivne United. Kámo, tak ale United sa rieši, kámo, s každým. No a to neznamená, že sa neřešili, že jo? No to je pravda asi, no. Ale podľa mňa teraz s ten Hágom, kámo, to bude akože úplne, že každý ho... Jo, asi každý jo, ho, asi ešte jo. Aj Depay zase príde do pízdy, hej. Ty pičo, bude kúpa penalty. No, takže... Teraz bude každý už Timber ide ku nám, Anthony ide ku nám, De Jong ide ku nám, už máme troch. A ešte čakám, že ešte aj Van Gaal bude asistent. Pičo. Takže ja to budem tak teraz, by som povedal, že týchto Holandianov dosť tak, by som povedal, že filtrovať. To neznamená, že nikto z Ajaxu ku nám nepríde, však fakt možno príde ten Anthony alebo niekto. Ja len vravím, že teraz poďme logicky, že každý Holandian, ktorý bol úspešný s ten Hágom a De Jong bol úspešný s ten Hágom, aj De Ligt, zrazu pôjde ku nám. Ja fakt to tak vnímam proste, takže ja to nejako beriem na ľahkú váhu, by som povedal. A Van de Beek ešte. No, Van de Beek, hej, no, po troch rokoch opäť príde ku nám. On je 2 roky v United. Ty pičo. 2 roky, ty pičo. A co ten De Jong, myslíš, že fakt odejde z Barcy? Nie, ja tomu neverím. Ja sa aký spíš myslím, že neodejde. Neodejde, pro mňa to je výmysel. Ale z nejakých 500 by som ho asi bral do United. A zapade ho podľa mňa neprodaj. Tielemans De Jong. No. Si? No? To by nebolo zlé. Tak lepšie než Declan za 190. Tak to určite áno. Cením. Isko opustí Real. No poď. Jo. No jenom jsem chtěl k tomu ještě dodat, že Declan vlastně, kdyby měl tu přirážku anglickou, myslím tu Maguireovskou, ne Solankoho, tak by vlastně mohl vyjít třeba na těch 100, no? Protože Maguire je přirážka 80 a on tak těch 60 stojí. No, to je pravda. No? Takže už víme, proč 100. Přirážka Maguirea. Přirážka Maguirea.
Je to tak, Isco opustí Real Madrid. Chceš to číst česky? Môžem. Tak poď. Záložník minulý týden oslávil 30. narozeniny a po letech špekulácií se konečne chystá opustiť Real Madrid. V bílém baletu dlhodobie plní roli náhradníka a za 2 mesiace mu vyprší kontrakt. Isco je odchovancem Valencie, veľkou pozornosti ale vysloužil díky výkonom v dresu Malagy a Realu Madrid, a nie a Real Madrid ho kúpil pred 9 lety. Fotbalista celkem sehral 351 zápasů a dal 53 branek. Už několik sezon ovšem nemá místo v základní sestavě, neboli jedenáctke, ale to si na své konto připsal jenom 15 soutěžných startů. No, taky si změnil hlas. Ale nezmenil. Změnil. Vážně? Nesoustředil se, že vždycky připsal. Tak a jenom byl připsal, tak to je připsal. A to je připsal. Akože tam není to rozmekčeno? No je, ale jako je, že není to jako že šo, ale hřo. A to je zase ty vaše srandy. No, každopádně tak Isco už malo pustí hra pred 3 rokmi, podľa mňa. Možná i pred 5. No, takže to nás asi nejako veľmi nie, ako sa povie, neprekvapuje a fakt to malo udeť už oveľa skôr, však. Jo. Už to, že dostal šancu. Končí kontrakt, už... proto teďka odchádza. No, tak on bol tiež srdciar vlastne. Vynak neodešiel. No, srdciar. Keby mu vlastne dali kontrakt, tak Isco by ostal. To jako Isco bys to prozůstal, kdyby mu dali kontrakt za stejný prachy. Já jsem si asi stejný. jako nepochyboval, že tam s Bailem byli furt. No však právě. Takže Isco je nenaplněný potenciál, určitě. Golden boy, jak Martial. A Dybala. A Dybala? Dybala není golden boy. Akorát není takový univerzál zase Isco. To je pravda. No a no čo s ním? No? Už to, že dostal šancu, že to sezóně tam v úvodě hrával, tak to bylo pro mě také, že co si pere, že Isco hrá. No, takže. Chvála Bohu. V reále už snáď tie čistky prídu, že Bale, Isco, Marcelo a všetci. Tak to je jenom prostě čeká se na konec smlouvy, že oni už by odešli dávno. Ale no nikto ich nechce. Nikto ich nechce. No, tak jako přirozeně nikdo nechce, že oni chtějí stejný plat, jako který dostávali, když byli v Prime, že? No, však právě. No, však právě. V Prime měli oba dva před 6 lety, vole. No. To je tak s tým Iscom. Nebojte sa, ešte nekončíme. Ne? Máme hlas lidu? Samozrejme. Aha. Kokos, tak ale dneska jdem veľký bomby. Tak práve. Posielku som zrušil. Zrušil si? Tak už nepôjdem, kámo. Tak skončíme o 7. Ja ešte musím nahrávať. Ide United. Čo? Nestíham. Ja si dám doma iba tieto. Angličáky. Budem mať tehličky a grúny. Pičo. Budeš dobrý Angličan. No, jak grúny. Otázka v hlasu lidu. Bys mohl dostat v práci přidáno. No mohl, za to jaký som. Bys dostal Rooneyho přidášku. Rooneyho přidáška, to je 250 k základnému platu. 1000 týždenně. No tak on, on kolik dostal, 300? To 300 určitě ano. No tak 250 přidáška, no, za ty výkony v posledních 5 letech. To by som mohl dostat. No bylo špatný, dostal 250 na hodinu víc. Vůbec ne. Hlas lidu. Čo musí ako prvé urobiť Ten Hag v United? Odpoveď. Ty pičo. Požiadať, nie, pardon. Podať žiadosť o vstup United do holandskej najvyššej súťaže. Ty pičo. No, tam by mohli byť v top 4. Tam by sme mohli byť v top 4 a možno aj v Lige majstrov. Tým pádom. Ty pičo. Ale na titul by to asi nebolo. No, to zase ne, ale ako top 4 bola dobrá. Jo, tentokrát budem taký rýchlejší, lebo som to poskrínoval. Ďalšia vec. Vyhodiť Ronalda z týmu, ako kedysi Sir Alex Ferguson vyhodil Beckhama. Je čo kopačkou do hlavy. No. Přijde do tý šatny na prvý drink. Rozmrdám divokou kopačkou. A proste Ferguson DNA všetci. Jo, to sa nám páči. Proste ten hák nemá z nasa hviezda, nehviezda. Proste kope každého. No je to tak. Jak za starých dobrých časov proste. Ne, asi, poďme skopať najväčší hviezdu a pak idem dál. Ja mám teraz inak veľmi dobrú a pre mňa bude aj dosť taká, že aktuálna, pretože vieme, že Dean Henderson bude odchádzať a United bude potrebovať náhradného golmana a tým by sa podľa nášho fanúšika mohol stať Gigi Buffon, takže... Chápem, som Matej Kovář. Kúpiť Gigiho Buffona do brány na posilnenie DNA. To sa mi líbí, ale. Skúšenej. Bojovnej. DNA. Akurát s tým Ronskom by si tam asi prekážali, no.
Tak Ronska jako vyhodí, si počítáme, ne? Že to Ronsek asi nezůstane, že bude ten hák kopat, že jo. Takže potom nevyhráme Ligu majstrů k dalších 15 rokov teda s Buffonem. No, tak nám nejde o Ligu mistrů, my toho máme už. My chceme ligu vlastně, my chceme ligu a tam zase ne, Buffon dominuje. Tam Buffon dominuje zase. Ne, tam Buffon v lize Buffon dominuje. Však i z Paříží to vyhrál. Je to pravda. A v Ligi majstrů vlastně vypadl z United. No. Vidíš. Predlží zmluvu Maguireovi, keďže je kľúčovým pilierom najlepšej defenzívy Premier League. Cením. Výborný. Čo? Kromie DNA dávať pozor aj na RNA. Co je kurva RNA? Ešte je RNA? Ne. Tak máš DNA a potom máš RNA. RNA je nejaká deoxyribonukleová, neviem, aká kyselina. Nevieš, čo je RNA? Ne, ty vôbec, to slyším poprvý. Ty vole, čo si robil na biológii? Som aj nemiel, možná ty vole. Nemal si biológiu? Ja neviem, možná aj ostanom asi nechodil jenom. RNA, ribonukleová kyselina, alebo kyselina ribonukleová, slovenská skrátka RNA. Aha, tak to nie je deoxy, lebo deoxy vlastne DNA, sorry, to je iba ribonukleová. Tvorená jedným vláknom kovalentne naviazaných ribonukleotidov, je biochemicky odlišiteľná od DNA vďaka prítomnosti dodatočnej hydroxylovej skupiny pripojenej ku každej pentózovej molekule reťazca a prítomnosti uracilu namiesto tymínu. Jednou z hlavných funkcií RNA je okopírovať genetickú informáciu z DNA a fyzicky ju preniesť na miesto, kde dôjde k preloženiu na výsledný proteín. Proste sú to proste kopiranti nejakí, áno? Čiže tí, čo kopírujú, tak oni majú vlastne RNA. To je pičo, to je strašná pičovina. No. Máme nejakého futbalového toho, čo kopíruje? Kámo, Arteta. Jo, Arteta má RNA Guardiola. RNA Guardiola. Pičo. A Moyes má vlastne RNA Fergusona. Jo, a to som zistil, že ty moje to RNA rozhoduje. Ty pičo, ne asi. Jo, kos. A Gerard má vlastne RNA Klopa. Jaké, nikdy nevyhral ligu? Klop vyhrál ligu. A jaký má potom RNA? Aha, tak... neviem, bude teda... Jakože Liverpool. Á, chápem, že bude trénovať, no. Tak určite nájdem aj nejakého tak... správcu RNA. Základ... Kdo pak souboje? Gerard, Arteta a Rooney. A Lampard. Čo? A ten Pirlo v Parme. Na mňa nevyšlo. Ja už som, ja už som to pokazil. Každopádne správcom RNA je určite Mikel Arteta. Zatiaľ. Yes, to je jednoznačný správca. Yes. RNA. Dať... Kamu, si najde mi RNA boty. Úplný supermarket. Dať Jacoba na hrot a na ľavé krídlo podpísať univerzála Dybalu. Kámo, Dybala by tam zásoboval Maguire'a. Natočiť taneček na TikTok. No, s pianem, vole. A ten hák úplne tam, víš, ten virtuóz. On by bol ten, vieš čo, jak sa povie, ten čo... Dirigent. Dirigent by to bol. Plešatý. Čo? Kopírujem, vole, si ty chcem taký... Jo, proste. Myslím, že to bude fungovať, vole. Máme... Máme ešte neskúsili, vole, sme skúsili víťaze, vole, skúsili sme, vole, starýho týpka, skúsili sme týpka z DNA, vole. Skúsili sme Skota, vole. Vidíte, sme skúsili plešatej borec, vole. RNA, proste. Proste. My chceme to RNA City, no. No, asi. Jednou z hlavných funkcií RNA je okopírovať informáciu z DNA. Ty pičo, toto je kokote úplne. Ej, pičo. Aj. City má v DNA, že sú úspešní a my to chceme pomocou RNA okopírovať, tak sme zobrali plešatého manažéra. Ty pičo. Čo? No a další, kto to byla, že príde buď ten hák nebo Zidane, bolo to jasné. Tak ja to zase ple... Ten nikoho z vlasama za žiadnu cenu, vole. Početino chudák se chtiel ostříhať, vole. Ej, pičo. Ej, vole. A v tom barbru v Paříži, ty pičo, konečne tvoja práce. Inak je dobré, že sme mi zobrali Šona Dajša, ako to by bol plný prdelý. Ty pičo, to je ono. A víš úplne to, ten sám Alar Dajsu v toho barbu. A ty vole, poďte, poďte to střihnout, kluci, vole. Chce byť plešatej. No ja si jdu do výběrového řízení, ty vole. Mal by pozdraví k recepčini.
Nechápu. No, čo by mal urobiť prvé ten hákev, príde do kabiny United, tak mal by pozdraviť recepčnú. Aha. Musí podpísať najväčšieho strcara Jonesa, je ďaleko väčší gladiátor než Žoldák Varan. Žoldák Varan. Tak dá... Jones nie je Žoldák, kámo, to je srdciar. On má iba 180 tisíc, ale Varan je Žoldák. Asi. Umí Varan kopat rohy? Neumí kopat. No, Jones, jasný. Jones, jasný. Škoda, že toto RNA od nás nikto neokopíroval. No, no. To je veľká škoda. Možno by sme boli aj štvrtí, keby kopal rohy Konate v Liverpoole. Čo musí ako... Konate do píči, tyvole. Ten Konate u toho praporku. Ešte vieš... Hej, hej, ešte dve... Dias, naskakuj. Ešte vieš, dva ruky nahor, vieš, na zadnu. Hej, hej. Vyčucený. Čo musí robiť ako prvé ten hák v United? Po vzore Gerarda zakázať kečup. Kečup je veľký problém. Ako to vedia všetci, kámo. Proste, prvé, čo musí zrobiť, je proste zmeniť kuchyňu, a ten kečup je najväčší problém. Čisté sacharidy, úplne o ničom. Radšej čerstvé paradajky, kámo. Babičkine záhrady. Ty chceš kečup, tak si tam na kraje rajče. Tak. A zmáčkine ho dostaneš. Zmáčkine. Jak sme... Vyždímaj. Vyždímaj rajče do skleničky na píce, vole. Žiadny kečup proste. No asi žiadny tyhle chemický sračky. Je to tak. Ty vole, zakázaj kečup, no rozjebalo ma to. Prinies pozitívnu energiu. Yes. Ole asistent. Opäť sme pri strave. Tentokrát to nie je o kečupe. Dať si k obiedu čtyřlistkovú polívku. Poč, kurva. Tak štvorlistok je šťastie, nie? Aha, ty pičo. To už sú premakané veci, to už je úplne mimo tvoje záber. Je vysoký level. Tady, vysoký no. Level už. Štvorlistok. Cením. Nemal by udelať nic, vše je v požádku. Jo? No. Jo, je to pravda. Ty pičo. Ten Maguire kapitán. Zvoliť si za svojho asistenta Buffona, a aby sa pri zlých výsledkoch mohli vyhovárať na Ronalda. A ten hák, no tak dneska sme prohrali koncek, že jo. Tam nebiehal pri tý standard. Úplne tam kazí to DNA. Asi. Netuším, nemá konskú živu ako Rabiot, takže to bude mať hodne ťažké. Ty pičo, konskú živu. Kúpiť bráchu Maguire'a. Má bráchu, ne, už ne, jeden stačí, ty vole. Si myslím, že tam měli dva, ty vole. Kámo si představit, kdyby ještě stoper a hráli by stoper. Tak já poznám, že Maguire, kámo, kedysi hrál za Sunderland, kámo. A byl, myslím, útočník, jak se nemýlím. Pozriem. To už mi neříká, už dalšího Maguire'a vidět nechci, ty vole. No nehrál, ale je tu, kámo, Sean Maguire, ale nepíšte, či je v nějakom vzťahu s Harrym. Pivo, snad nie. A potom je tu kámo Barry Maguire. Ešte. Kámo, jeho brácha je Lawrence Maguire a Joe Maguire. A Lawrence hraje. Ty pičo, to vypadá. Chesterfield. Tak to nie je až také zlé. Lawrence Maguire. A Joe hraje v nejakom Ilkeston Towne. Kokos, čum. A koľko má? Joe má koľko? 30 rokov? Vidíš to? Koľkej na to, na webku. Počkaj, na webku. Sympaťák. Mega. Mega? Lawrence. To je Lawrence, hej. Joe nemá fotku radšej, ale má už 30, takže môže ísť do Barcelony. Nebude kazi přihrávky. Nebude kazi přihrávky. Ty pičo, tady kámo ten Lawrence tady vypadá úplne, jaký mobil. Kámo, ale Joe je stoper inak. A co je Lawrence? No neviem, pozerám Lawrence. Lawrence je defender, ty vole. Čiež defender, stoper, alebo defenzívny záložník, kámo. Tak oni to majú... Kámo, my sme celo... Oni to majú v DNA? Oni to majú v DNA proste, Maguireovci. Stopery, všetci. Kámo, si predstav. Obrana štyřka. Lawrence, Joe, Harry a vole, neviem, ešte niekto. Ich táta, vole. No, ty vole. Maguireovci to majú fakt v DNA, stopery, všetci. No a Lawrenceovi je 25, to má to ešte pred sebou. Potenciál, talent ešte stále.
Žou, ten už je jaký zkušenej, no. Jinak nejhorší je to, že my jsme si vybrali toho nejslabšího Maguire, no. Čo už. Jdeme ďalej. Posadiť Van de Beka na tribúnu a tvrdiť, ako je dôležitý. Jo, to je ono. Ty pičo. Jo, ty vole. Staré časy s Olem. Ty pičo, bol stejný lepší. Jo, Van de Beek jako klíčovej. Tentokrát hra nebude, ale klíčovej. Ale jakože maká na tréninku, to je dobrý. Klíčov, prostě to jako pracuje. Prostě klíčovej jak Van de Beek. Ne, asi klíčový jak Van de Beek. Jenom, že víš, co bude na hovno, když Van de Beek začne hrát, vole. Prečo? No, protože už ztratí to ten vtip, jo? No, to je pravda. Ale tak furt budeme vzpomínat bude starý dobrý časy. Klíčový, prostě. Ne, asi. Mal by odstúpiť a uvolniť miesto pre někoho z DNA, například Rooneymu. Jo, no, ty fičo. Mal by nájsť bloček na reklamáciu Maguire'a. Bloček, ty vole. Neboli účtenku. Ty piču, vem si, že kdyby ho United ráně reklamovali. Kámo, tak já jsem reálně zažil, že jedna teta reklamovala škrečka. Ty pičo. Tak si prodal křečky nebo co? Ne, ale vím, co to stalo. A jak se to kurva, jak to víš, vole? Tak prostě, myslím, že to byla nějaká kamarátová teta, alebo něco také. Ty pičo, a proč jako? Nevím. To je špatný DNA. Neviem, fakt reklamovala škrečka, že zomrel, myslím, tak ona reklamovala. Ty pičo. Niečo také stav. No fakt, a proste reklamovala škrečka, reálne. Čo by mal urobiť ten hák prvé v United? Natočiť TikTok s Rangnickom. No? No, ty pičo, Rangnick na TikToku to bola jízda, ty vole. Zmeniť vedenie. Bručovne, bručovne, den. Zmeniť vedeniu heslo od TikToku. A ne, tak TikTok dělají dobře, že jo? Spíš by měli změnit heslo od financí, nemůžou nakupovat tam kokoty, ty vole. Změnit heslo od účtu, to by se spíš udělal, vole. Mal by hrát fotbal, protože to se přece v United nedělá. Dobrá změna, bych docela uvítal, no. Tyhle, tak to radikálně změnit DNA United, to nevím. Ty pičo, najednou by to začali hrát fotbal a běhat, ty pičo. A pozor, ještě tu mám jedno, len to musím nájsť, jedno v zálohe. Ale mám to uložené na tomto. Čiže v záleze máme Freda, jak se docela bojím. Ty vole. Ty vole, to je hodně dlhé. Ale mám to ještě jedno také dlhé, to byla rýmovačka. Opět. Ty pičo. To je samý poezie. Ty vole, počkaj. To byl tento týpek? Ne? Který to byl? Možná má v primárnom čete. Ale bol fakt veľmi vtipný, je tu asi. Tuto je. Nejaký ajťák. Vzhľadom k pomerne veľkému úspiechu mojej minulé básne, i tohle téma stvárnim poézii. Taký úvod. Jak sa menuje? Jak sa menuje? Matej. Matej. Šňaj pro Matej. No, ideme na to, hej. Básnik od Mateja Svobodníka. Hlavním jeho úkolem je zalíbiť sa hráčom, proto musí s Rashfordem dať 500 bezdomovcom sváču. Ty píčo. Čo píči. Šovovi bude, ešte raz, šovovi bude asi stačiť jen pohodlný gauč, možná by sa taký hodil osobný Fred, aby mu donášel ovládač. Speaking of závodník, Marcielovi by sa taký hodil, takovýhle pomocník Phil Jones by miel dostať prodloužení zmlouvy, je tak mladý a už teď je lepší stoper než Ivan Toney. Ronald... Kdo? Ivan Toney, ten z Brentfordu, útočník. Je lepší stoper než Ivan Toney. Mm-hmm. Cením. Tak je. Ronaldo je problém... No, nevím. Ronaldo je problém, ničí DNA, ukončil bych mu smlouvu a prodal do severolondinského klubu začínajúciho na A. Ty pičo, tomu neuděláme, ne? Zadím Rashforda a sváču pre 500 bezdomovcov. Kámo, to je jakože velký ten. Hlavním jeho úkolem je zalíbiť sa hráčom, proto musí s Rashfordem dať 500 bezdomovcom sváču. On tu má rýmy, len ono, jak to ten Instagram neukáza, vieš, tak presne pod seba, že ťažko je ten
ukončit to tím hlasem, že kde. Ale ten první je dokonalý. Ten první je úplně, dokonalý. To je úplně geniálně. Kámo, kdyby skončil tím prvním, tak skončí jak Chiellini na vrcholu. Je to tak. Showovi bude asi stačit jen pohodlný gauč, možná by se taky hodil osobní Fred, aby mu donášel ovládač. To byl ten rým. Kámo, ale tohle se furt, jakože já mám furt jako zpětnou vazbu na ovladač, kámo. Show Martial Fred a ovladač, kámo. A to mě vždycky. A teraz ten treť. A nebo kámo, i když mě někdo vidí někde, vždycky mě něco řeknou s tím ovladačem, a kurva ty vole. A teraz ten třetí bol. Speaking of závodník, Marcialovi by se taky hodil takovýhle pomocník. Phil Jones by měl dostat prodloužení smlouvy, je tak mladý a už teď je lepší stoper než Ivan Toney. Jak tě prostě napadne skurvený Ivan Toney. Ne, nechápem ani já. Ronaldo je problém ničí DNA, ukončil bych mu smlouvu a prodal do severolondýnského klubu začínajícího na A. Ty vole, píš. Cením, no. Vzhledem k poměrně... Kamo, víš jak ho napadl Ivan Toney? No. A napsal do vyhledávače Runy a přepsal se ho. A vyskočil tam Toney a prý, ty vole, Ivan. Tak tam hodím. No asi, pojďme tam dá Ivana. No to jedno, to je fakt extrémně dlhé, no. No pojď, tak dáme na závěr. Ale jsem to nečítal, že nevím, či to bude dobré, tak snad. No pojď. Ty vole. Erik ten Hag, momentální trenér Ajaxu, kde v minulosti hrál český hráč Václav Černý. To bude úplně pičovina už teraz. Který se presouvá do Manchester United, kde hraje Matěj Kováš. Prvý bod, čo musí urobiť. Svoje angažma musí začít vytvážaním DNA klubu. Jako první věci, co udělá, že znovu zrodí tým, který vyhrál Ligu mistrů, nahrod koupí Erlinga Haalanda z Borussie Dortmund, což je klub, ve kterém hráli čeští reprezentanti Rosický a Jan Koller, který v roce 2004 skoro vyhrali majstrovstvá Evropy jako náhradu za norskou hráčskou i trenerskou legendu Oleho Solskjaera, který v roce 1999 strelil rozhodující branku ve finále Ligy mistrů. Ty pičoj. Prodá Ronalda, který DNA skazil v každém klubu, v jakém byl, podle mého názoru, kdyby neprišiel Ronaldo a zainvestovalo by se do něčeho zkušenějšího, jako například legendární trojka z Realu Casemiro, Kroos, Modrič, tak říkáme Manchester Quadru United. Jelikož Erik je známý svou krásou, tak ji bude chtít sdílet s jeho zveženci. V Ajaxu bohužel netočí na TikTok, takže jim jedno, jak jejich hráči vypadají, ale toto v United nemají stejně. V United jim totiž záleží na vzhledu hráču a proto by se všichni udělali naholo, jak to udělal náš legendární Paul Pogba. Paulovi totiž volal Erik, aby se hráči připravil na jeho styl. Připravil na jeho styl, ty vole. Prodlouží smlouvu s Pogbou, který má víc průměrných zápasů než anti-Barcelona man Bruno Fernandes, který zkouší prihrávky, které by nevyšly ani kdyby gravitace fungovala jinak. Chápeš? Čo, bylo 32. Anti-Barcelona man. Tak Bruno asi nebude hrať pre Barcelona ani v 30-ke, podľa mňa. No to ne, to bude furt takovej mladý Janek. Mm. Van de Beek sa vráti zpátky do základní sestavy na předsezónní turnaj, kde se mu nepovede jeden zápas, takže ho nahradí klauni, ktorí dělají, že sú fotbalisti, jedna z najlepších atrakcí pro soupere, kterou kdy kdo vymyslel dvojka McFred. Jelikož vedení United zjistí, že ten Hag není tak pozitivní jak Ole a ve skutečnosti se chce soustředit víc na fotbal než na TikTok, tak ho vedení vyhodí a takto končí legendární cesta Tena Haga. Skvělý, se bude soustředit víc na fotbal než na TikTok a vyhodí ho. Ale kámo, ten začátek. Hej, ty začátky jsou prostě nejlepší. Jo. Že víš, že přichází z Ajaxu, kde působil Václav Černý. Jak jsi to napadil vůbec? Mě rozbilo. Jo, ty vole. A v tom působí Matěj Kováš. Jo, to jo, ale ten začátek, kámo, jak jsem to vůbec nečekal. Pak toho Kováře už jsem pak čekal, víš? No jasné, ale... I toho Rosického skolera taky, ale... Už tady tam potom ale moc. Ale ten Černý mě úplně rozbil. Jo, prostě, že když tam dáš jedného, a kterého fakt nečakáš, tak je to úplně mega prostě. Souhlas, no. Jaj. Takže tak. Tak co, kluči, no? Jako o těch tématech, které jsme měli napsali, jsme povídali třeba 20 minut. A
cukru jsme nahrávali 2,5 hodiny. Ty pičovej. Ne, tak o Ligě majstrů bylo dost, kámo. Jo, jo, já si já prdel, jakože jo. Jakože v pohodě. Ty vole, tak co, klučinové? Končíme dneska, vidíme se s váma zase příště. Takže příště už domluvíme boty pro vás, nějakou slevu. DNA boty. DNA boty. Ty vole, ale kámo, já ji reálně napíšu. Jako bez prdele, to myslím fakt vážně. Já ti klidně pak pošlu tu zprávu. Já ji pošlu na mesím DNA, že to je naše hláška, že potřebuji prostě ty DNA. DNA boty. Budeme, na, kámo, bych chtěl, víš, na to mít, že slevový kód DNA. Hej, bo, dokonalý. Víš, že ne fotbal netradičně, ne Praža, ne velko, ale nové slovy jako DNA. No. A já bych si to nové koupil. I jakože je to, abych bez prdele, abych tam mohl dát ten slovy kód. Prostě napíš se slovy kód na prostě Adidas DNA. Ale jasný, ty vole. Kurva. No dobrý, hele, končíme. Dám a vědět. Jo, končíme, lebo, končíme, lebo to se zavěl z pičovina. Yes, mějte se, pa, ahoj.